Dobrý deň, dámy a páni, vítajte pri sledovaní ESL Pro League Season 17. Vítame vás na kanále Playzone Up. Tentokrát máme kolíziu s hlavným turnajom, takže vôbec sa nebojte, máme tu zápas, ktorý určite týchto našich východných susedov poteší, alebo fanúšikov východných susedov poteší. Spoločne so mnou je tu Koty, máme spolu jednu best of trojku. Koty, ako sa tešíš na túto best of trojku a vedel by si nám v rýchlosti predstaviť týmy, ktoré nás čakajú? Ahoj Jofresi, ahoj samozřejmě i diváci, kteří dnes dorazili tady na tento, řekněme, sekundární kanál, na tento sekundární Twitch účet. Každopádně zápas mezi týmy na to Zvincere a Force, jak se zmiňoval, takový ten CIS soupeř, takový ten CIS matchup, který dneska budeme sledovat, za mě hodně zajímavý, může být i výsledkově, třeba překvapivý. Nicméně Navi je jednoznačným favoritem, aktuálně světová pětka dle HLTV žebříčku, proti tomu Force s nějakou tou 32. Takže favorit by měl být jednoznačný, ale všichni víme, jak nevyspytatelná právě ta ruská AKS scéna umí být. No a bude hodně zajímavé, nejenom na to veto, na které se podíváme, ale celkově ten matchup, jakým případně výsledkem dopadne. Každopádně možná taková zajímavost za Forze, totiž aktuálně hraje Krat, tedy bývalý hráč týmu Entropic, takže případně i vazba s nějakou tou, řekněme, českou stopou v tomhle zápase. Určite áno, to si veľmi dobre vystihol. Tak uvidíme Kratovi, ako sa bude dariť, že či náhodou dokáže potrápiť také hviezdy, ako je Simple Electronic, Perfecto a samozrejme doplnený mladíkmi, ako je Bit a NPL. Zostáva Navi sa už dlhšiu dobu trápi od roku 2021, nevedia nájsť tú pravú formu a nevedia nadviazať na to, ako keď stratili vlastne predošlého in-game lídra a Bumiča, takže o tej nevyspytateľnosti máš pravdu, môže to padnúť aj na stranu 32. najlepšieho týmu sveta, ale papierový favorit určite bude Navi, ktorý je na 5. mieste v HLTV rankingu a vy môžete napríklad aj staviť svojich hujíkov pred zápasom na to, že komu viaci fandíte, bude to určite zaujímavý zápas, ale Koty, chcem sa spýtať, že aké je podľa teba pravdepodobnosť, že sa pozrieme na všetky tri mapy? No, myslím si, že ta pravděpodobnost může být i poměrně výrazná, vzhledem k tomu, že právě tým Force tak za poslední tři měsíce opravdu hodně grindí. A tím pádem na úvodní mapě tohle duelu a na své vlastní, a tak tedy Overpassu, má odehráno neskutečných 25 map s nějakou tom 68% úspěšností. Ano, OK, Navi mají úspěšnost 80%, ale na pouhých 5 mapách a s tím, kolik vlastně Force Gamey za tu poslední dobu, tak mají nahráno o mnoho více než právě dnešní soupeř a myslím si, že tady opravdu klidně do těch tří map jít můžeme. No ano, tak pokud se Force podarí vyhrát tuto mapu, tak určitě ty tři mapy uvidíme a bude se hrát na Vertigu. Druhá mapa Ancient, tam statisticky opět razy viacej odohraných map mají a hráči týmu Force 13 voči trom, které mají Navi. No a tretia mapa Vertigo, to je, počkaj, nie, tretia mapa ja bude Inferno, pardon, trošičku mis. A oba týmy majú približne rovnako odohraných map, do tretice Force majú odohraných trošičku viac. Mám taký pocit, že za posledné 3 mesiace Force idú hru za hrou, zápas za zápasom, aj keď ich často nevidíme na našich obrazovkách, tak často ako Navi. Takže majú tam 58% winrate voči 55% na Navi. Toto bude asi najvyrovnanejšia mapa zo všetkých, ak teda sa bavíme len čisto o štatistikách. Samozrejme, tu asi Navi budú ťahať za ten dlhší koniec. Ja by som ešte chcel spomenúť, že vy si môžete prepojiť svoj účet s Faceitom a získavať Faceit dropy počas sledovania týchto zápasov a myslím si, že sa to aj celkom oplatí, pretože v podstate nemusíte nič robiť a aj tak získate pointy, čo je za mňa skvelá investícia a stačí sledovať zápasy tak, ako sledujete teraz. Koty, ty už máš niečo nazbierané na tomto, na tejto akcii vynikajúcej?
sice nějaké face bodíky mám, ale bohužel tady jsem byl příliš líný na to, abych si nazbíral sám nějaké bodíky pro sebe, takže jsem si bohužel nepropojil právě můj face aj. S tímto. A může mě to mrzet, protože opravdu i v rámci face showu, tak tam jsou některé hodně zajímavé věcičky, ale tak já to radši nechám našim divákům, přeci jen třeba ti si budou chtít o mnoho více změnit nick, než to potřebuji aktuálně já. Tak áno, ale dajú sa tam vybrať aj skiny. My už vidíme v priamom prenose to, že sa hráči rozbehli na hernom serveri a dámy a páni, pohodlne sa usaďte. Či už fandíte týmu Navi alebo týmu Force, dajte vedieť do chatu, snáď nás nebudú sprevádzať žiadne technické problémy ako z počiatku tohto kola a že všetko pôjde ideálne ako po másle. Perfekto bude prvým hráčom, ktorý bude vyzývať Jerryho, ale žiaľ neúspešne a tým pádom sa musí porúčať do hru. No ostáva už len štvorica hráčov týmu Navi, ktorí nezačínajú túto mapu tou pravou nohou. No určite by si predstavil o něco lepší začátek, každopádne stále s tým jde něco udělat, perfekto padl stále, tam však máme v permanenci hneď čtveřici hráčů. Na straně na to zvincere a ti jsou určitě připraveni samozřejmě potvrdit nějakým způsobem tu stálou pozici jedničky na CIS scéně. I přes ty problémy, které aktuálně Navi mají, i třeba Simple už určitě není zase to, co býval kdysi, tak si myslím, že budou schopni se přesto překlenout a v tomhle zápase i třeba situace, které na první pohled nemusí vypadat úplně ideálně, tak budou zvládat teď, ale právě Simple nice. Dokázal velmi přesnou hlavičkou usmrtit Šefliho a máme to tak srovnáno, zatímco mě se teda drobně lagnul tým feed. Aj mne, takže to nie je problém len u mňa, ale celkovo. A možno, že tie začiatky nás budú sprevádzať trošičku lagmi, kým sa možno neupraví práve to vysielanie, ktoré k nám prichádza. Ale my už môžeme byť späť v akcii, krát dostáva hlavu od Simpla, ďalší menší lag. Možno by sme to mohli skúsiť refreshnúť, čo ty na to povieš? No, můžeme to zkusit, otázkou je, jestli to řešení bude tím správným, každopádně já už jsem třeba zpátky po refreshi ve hře. A zatím to teda vypadá trošku bez lagu, ale samozřejmě uvidíme teď už na mém screenu druhé kolo. A u mě. Takže věřím, že tak nějak budeme sladění, každopádně Force, pouze jedna vylepšená pistolka, zbytek Glocky, jeden flash. Tady opravdu vzhledem k prohranému pistolkovému kolu bez položení bomby, tak ani teroristická strana nemá ideální finance k tomu, aby si sami nakoupili. No a dost možná to tak bude. Už 2-0 ve prospěch týmu Navi. Simple zatím na triple killu, tak možná jsem ho drobně tak nějak proklel, ale v tom pozitivním slova smyslu, když jsem zde hovořil o tom, o tom ústupu formy na jeho straně, že už není to, co býval, tak 3 killy v pistolkách očividně mají znamenat opak. Teď byt, který nachází kill první, Simple, no. Teď ale spray ne úplně ideální, nakonec bude stačit, alespoň na jeden kill byt a elektronik, ti už by tady měli ale pozbírat zbytek, to se i stane. No a nakonec cleanný si kolo. Tak ako hovoríš, ono, ja súhlasím s tebou, že v podstate Simple má také možno výkyvy, ale najdôležitejšie sú práve zápasy, tie najdôležitejšie zápasy, kedy sa ide hrať o finále, kedy sa hrá semifinále. Freddy on potrebuje zahrať, on nepotrebuje teraz zahrať proti Force, ja neviem, 30 bombu, to nie. To, zatiaľ sa tu ešte více menej o nič nehrá, máme len začiatok skupiny D, takže toto sú úvodné zápasy, nejaké oťukávačky, takže tu aj keby nejakým spôsobom underperformoval, určite by to nejakým spôsobom až tak fanúšikov netrápil. Ako keby mal ísť hrať možno o udržanie sa alebo o kvalifikáciu do playoff alebo teoreticky vyhrať celé ESL Pro League. Tam už v playoff je tá cesta trošičku zrádnejšia, tak vtedy bude musieť performovať a tam sa ukáže potom jeho sila. A tu uvidíme, ako sa mu bude dariť. Menší lag, Simple proti Kradovi. Vyzeralo to tak, že mu trošičku cross utiekol hore a neviem, že ako to celé dopadne. Máš to podobné? No, teď už se díváme do země a Krad, ktorý tam nakonec vytiežil. Hned dvojici killu nejenom na Simple, ale i na jeho kraja nabita. A v tuhle chvíli tak úspěch, který tady je. Alespoň částečně zaznamenán postup směrem Káčku, kde už co nevidět bude bomba roztikána, teď ještě Šefly směrem na NPL a
Perfecto Electronic, poslední tandem přeživších na straně Navi na tom Bčkovém siteu, MP9 v kombinaci s UMPčkem, nějaké ty utility, tady by možná těhle hráči mohli zamýšlet, třeba nějaký ten savík, maximálně Hunt, tam je Shuffly stále na blízku, ale bohužel ty lagísky tam stále nějakým způsobem jsou. A Electronic s Perfectem, nakonec to vypadá, že teda budou saveovat, OK, Perfecto nakoukne, ale dokoukal. Je to veľmi veľká škoda, ja som pre istotu ešte refreshol feed, takže kľudne refreshni, nech máme zladené časy. Neviem, či tebe ešte stále laguje feed, alebo ti to už ide pekne, smooth. Cashby, to bolo bohužiaľ občasné zásahy, tam stále nejakým spôsobem sú, ale ja verím, že sa nám to podaří fixnúť a že co nejdřív, tak už budeme schopni sledovať. Krásnou hru bez přerušení, teď Forze tedy dokázali v rámci třetího kola získat svůj první bodík. Navi těm teď nezbývá nic jiného, než přetavit úspěch ten plný nákup. Pak už by to mohly být problémy, je to však Simple, který tentokrát svůj duel proti Kradovi dokáže opanovat. A početní výhoda rázem ve prospěch světové pětky, ještě umocněna killem NPL v rámci monstru. Rysol tady padá k zemi a 5-2-3, tohle už začíná vypadat dobře, ale pozor na Jerryho, ten Zeshor to totiž eliminuje Electronica. Šéfe, to jsou killy, které tady přichází, otočení karty o 180 stupňů, Perfecto být rázem v početní indispozici. A naopak jsou to Force, kteří tady s minutou a 5 vteřinami na časomíře mohou začít pracovat o něco týmověji. Samozřejmě utilita tam je, Jerry na smouku, Shuffly, nikoli Zord, ale Shuffly, ten tam má dokonce plný opasek. A tady by to mohlo být to úspěšné, ale nakonec Perfecto, který zase ty počty srovná. A Forze, ale vypadají, že toho Bčka budou chtít pokračovat. No uvidíme, či sa im to podarí, obidvaja hráči, ktorí sú ešte naživé na strane Force, už získali jednu elimináciu. V tomto kole s číslom 4 ostáva im 37 sekúnd, čo nie je úplne veľa, ale sú blízko sajtu, majú na svojich ramenách bombu a celkom aj slušný utility level. Byť sa dostáva do konfrontácie s obi dvoma hráčmi, takže môže predať informáciu Perfectovi, ktorého pozícia je už známa. Pôjde do toho, nepôjde do toho, bude challengeovaný. Zorte nakoniec vyhráva súboj, Perfecto umiera a necháva byta v 1v2. No, ešte do toho flash, stratených zo pár sekúnd, ale byt má defuse kitty a vyzerá to tak, že by to teoreticky chcel ísť klačnúť, ale jeden hráč musí padnúť okamžite a ďalší fight bude musieť vyhrať, lenže otáča sa chrbtom Shelfimu a ten mu nedá vôbec žiadnu šancu. Máme vyrovnané, dámy a páni, skóre 2-2 a Team Force vraciajú úder na svojom vlastnom mapiku a doháňajú na tú Svincere a posielajú ich do Eka. No, Chafresi, údajne není slyšet zvuk hry na vysílání, takže když tak tě poprosím, jestli na to koukneš, protože by bylo fajn, aby i naši diváci měli tu příležitost slyšet jednotlivé kroky a případně aha, další. Dajte vědět, že či je to OK. Tak věřme, že tentokrát už to poběží. No, jak jsem zmiňoval, nebo jak tady bylo zmiňováno, bohužel s těmi problémy my úplně nic neuděláme. Každopádně věřme, že i ten feed, který my dostáváme, samozřejmě od produkce ESL, tak teď už bude tak nějak v poklidu, stejně jako by mělo pro Force v poklidu dopadnout tohle kolo. Resetovaný full buy na straně Navi znamená pouze možnost zakoupení minimálního počtu vylepšených pistolek. Simple Perfecto Electronic, nějaký ten Deagle 2P200 padiny, no ale to důležité, a tady Bomplant, to už Force dokázali dorušit na Bčkové teritorium a v tuhle chvíli tak by mělo být téměř jasné, že si tady Force získají svůj třetí bod. No tak zase nič iné jsme neočekávali od toho, protože tu s pištolami proti petici a kačiek je velmi ťažko něčo robiť, ale v tých posledných sekundách Navi vystrkujú rožky a možno, že budú chcieť získať ešte automatické zbranie od svojich súperov. Dvojici NPL a Simple sa to podarilo, ale opäť raz prichádza Force ešte s poslednými elimináciami, nechcú dať vôbec žiadnu zbraň zadarmo a nebodaj nejaký ninja defuse do toho, ktorý sa Navi pokúšali. Dobrý pokus, chalani, ale tentokrát to nevyšlo. Forze sa dostávajú do vedenia 3-2. No, možno, že menšie komplikácie, ktoré prídu na stranu Navi. OK, jedno AK-čko získané. Na to museli umrieť 4 hráči. Teraz príde dokup, ale nebude tam snajperka. Možno ešte MPL dropne, ale nemá tiež dosť financií. Takže Navi idú čisto po automatoch, čo je trošičku
škoda, pretože chcel by som vidieť čo najskôr v simplových rukách nejakú poriadnu zbraň, ale žiaľ, tam nie je šanca, takže uvidíme, že ako to nakoniec bude celé vyzerať. Nevím jak tobě, ale minimálně mě tady na začátku replay drobně lakl NPL, ok. A zase. Tak věřme, že to bude, no, nebude. Nebude. To úplně v poklidu, pouze drobné, ale poklesnutí na nějaké té kvalitě ze strany POV Šefliho. Tak jsme se přemístili na byta a perfekta, tak už samozřejmě vše v pořádku, tak věříme, že i kolo šesté bude tím posledním, ve kterých budeme zaznamenávat nějaké ty problémy ale budou pro Navi, protože Krát tady byl schopen zabít byta a rázem znovu početní výhoda pro Force, ti jsou opravdu velmi dobře připraveni na tento zápas a zatím za teroristickou stranu, ok, prohráli pistolky, pak logicky prohráli to další kolo, ale v té doby už začínají úřadovat i dokonce NPL, který se je snaží nějakým způsobem odříznout od možnosti čtvrtého bodu, ale Resolve může být ze shortu hodně klíčovou postavu celého tohoto kola. Nakonec Nate, ten by měl ukončit alespoň NPL a to se i povede. Resolve nakonec ale končí na Molotovu elektronika a 2v3. Pohledu hráčů Force prokrada se Zortem. Situace, která ale rozhodně může být považována za hratelnou, zvláště když na hráčku padá Simple. Electronic up close, ten by měl být vyslyšen Kradem, poplash dopředu, ale ne! Electronic jej dokázal nějakým způsobem odmítnout. Teď však Zorte, který srovnává do 1v1 a Perfecto. 1v1 proti Zortemu, ten na svém AVPčku už zkoumá okolní terén. Perfecto se nakonec nachází ze tím trakem, tady by mohl teoreticky dovolit svému soupeři proniknout do sajtu a následně jej o něco snáš zabít. Teď se však Perfecto prozrazuje a posledních 15 vteřin tohohle kola, ve kterých Zorte si pro ten pík půjde, ale pouze cvaknutí. Perfecta na 15 životů, nakonec ale dokončovačka, triple kill v podání Zorteho. Já nevím, proč s tím clean feedom stále to seká, nevím, či aj tebe. Ale... Už tak hodně mi to neseká, těžko říci. Nějaké problémy mezi nebem a zemí. Nebem a zemí, já bych to velmi rád ještě, prosím pekně, zkusil zresetovat. A nevím, že či máme nějaké informace, že či půjdeme na nějaký web player. Já jdem cez VLCčko, takže malo by to být rovnaké jako ty. Takže pokiaľ to takto bude ďalej pokračovať, v druhej polovici pôjdeme na iný feed, aby ste mali čo najlepšie ten vizuálny zážitok, nielen audio, pretože no, určite nechcete pozerať zasekané kola, takže pokiaľ sa to nezlepší do konca tejto prvej polovice, tak pôjdeme na feed číslo 2 a verím tomu, že ten webplayer už bude o čosi lepší. My tu máme ale kolo s číslom 7, Koty, kľudne si to resetuje, aby sme mali rovnaký čas, 1.37 momentálne na mojich hodinkách. No a kolo, kedy opäť raz je tam oveľa lepší nákup na strane týmu Force 4-2, zatiaľ teroristická strana zvládnutá a nachádzajú tie skulinky, cez ktoré môžu prejsť cez obranu Navi. Tam zatiaľ Perfecto veľmi nefraguje, 1-5 je taký tichší, ostatní radši, čo sa týka fragov, nemajú problém, ale málo tých plných nákupov, ktoré mali Navi, a keď prišli tie plné nákupy, nevedeli sa na nich dostatočne dlho udržať a nevedeli si pripísať nejaký dlhší strik víťazstiev na kontrateroristickej strane, a my vieme dobre, že equipment tam je celkom drahý, takže budú musieť prežívať v čo najlepšom počte, sejvovať zbranie od súperov a ekonomicky rozmýšľať aj do budúcnosti, aby získali čo najviac kôl, samozrejme za counter-teroristov. Ten trend sa nám pomaličky ale isto otáča, že tie mapy začínajú byť viacej teroristické, NPL na close range, nakoniec prehrá proti Jerrymu. Bčko je otvorené, tam sa môžu pustiť hráči týmu Force, môžu skúsiť položiť v posledných 30 sekundách bombu a pripísať si aj 5. bod, ale pozor na to, Electronic prichádza s dvojicou killov. Tady můžou být ještě komplikace pro Šefliho s Kradem a Zortem. Šefli už tady ale jde dopředu, jak však svůj duel prohrává proti Bitovi. Další tragédie do řad týmu Force, perfekt, to se připojuje na Krada a Zorte. 1v4 s Kalašníkovem nachází hned 2 killy, ale navíc už stačit nebude. A nakonec i v takovémhle nákupu tak Navi dokázali přetlačit svého soupeře.
a Forze tak ztrácí své dvoukolové vedení. Teď už je to pouze o bodík jeden. Třetí kolo tedy logicky. Do kapes hráčů na to z Vincere obrovsky posílená i finanční stránka. Nicméně o velmi silných financích můžeme hovořit i na straně právě týmu Forze. Tady ještě jednou, ale perfektní práce Elektronika, který dostal s dílem příležitost a následně ji i dokázal v poklidu využít. Tady ještě jednou. Ta konečná doťukávačka z strany Simpla. Každopádně po 7 odehraných kolech jsou to Forze, kteří vedou výsledkem 4-3. No a teď Baborať, jak dopadne tohle kolo, protože nákupy takřka vyrovnané a tohle může dopadnout skutku na obě strany. Máš pravdu, ako pre mňa to kolo bolo takmer nevyhrateľné, ale navíc toho dokázali získať trojku a teraz ja mám pocit, že toto by mohla byť štartovacia čiara. Každý, kto ma pozná už dlhšie, tak vie, že ja som Navi fanboy, takže ja im tak v sklonku duše verím, že to dokážu teraz nadviazať a trošičku zahrať lepšiu counterteroristickú stranu, ako nám zatiaľ predvádzali. Ale proti Force to určite nebude medlízať. Force sú na teraz teroristickej strane, takže pre nich je práve tá možnosť tvoriť tú hru, pripravovať si priestor, aj keď v tomto kole majú veľmi obmedzený počet utility. Simple nemisuje svoj prvý shot, vynikajúce koneknuté a zastavenie agresie týmu Force smerujúcu na B-čkový side. Ísť na B-čko aj napriek tomu, že vedia, že je tam Simple, by bola takmer šialenosť a práve preto začína Jerry spoločne s Kradom vymýšľať taktiku okolo Ačkového sajtu. Tam majú celkom dostatok priestoru na to, aby sa dostali k bližšie ku Ačkovému položisku. Medzi tým Simple ďalej kantruje svojich oponentov na druhej strane. Na čo skoro príde ten finálny postup, Beat má dobrú polohu a zabíja Jerryho, lenže Krad z druhej strany double kill preňho a stále ešte môže pokračovať proti Simplovi, ktorý mu to pikuje, lenže Krad nie je dostatočne presný a do chrbta má stále Beata. Simple, ktorý ho nakoniec ukončí a Zorte v 1v3 bude mať neľahkú úlohu. Možno, že skúsi radšej save, pretože veľká zelená na zbraň je jednoducho cennejšia ako zomrieť v 1v3. Big Green, tak samozřejmě v tuhle chvíli úplně se nezaskvěje v rukách Zorteho. Ten už si pouze tady pokusí klidu přežít zbytek tohle kola, samozřejmě nikdo z jeho oponentů nebyl na blízko a tak tahle situace pro něj dopadla úspěšně. Co však úspěšně pro Force nedopadlo, tak bylo právě 8. kolo, které prohráli to Navi. Nicméně zase velmi dobrá práce ze strany Simpla, který si to tady dokázal rozdělit aktuálně na 10 killech. Tento hráč zase táhne svůj tým směrem k tomu úspěchu. Já jsem zde hovořil o té jeho, řekněme, klesající fazóně. Bylo to i téma, které vyslovil Niko v jednom z těch mezinárodních podcastů, ve kterých byl hostem. A právě Simple, že sice v rámci FPL a podobných streamů v rámci Faceitu, tak je více než konfidentní, pak ale na serveru jakoby bylo znát, že třeba ta sestava neprochází úplně tou největší pohodou a i proto případně nějaké ty problémy a výkyvy jeho výkonnosti jsou na stole a že proti Simplovi se v minulosti hrálo o něco hůř než tedy aktuálně. Stále však velmi kvalitní hráč, teď ale však bude muset bránit. Ačkový bombsite už pouze s Elektronikem, který tam dorotoval, dost možná na nějaký ten bitův kontakt, ale rotace je to více než dobrá. V tuhle chvíli totiž Forze ve všech čtyřech zbývajících hráčích horní části mapy a co nevidět, by se měli vrhnout dopředu. Tady ale Simpl drží dobrý úhel, jednoduchý kill na Zorteho. No a rázem 4v3, tady už by měli být hráči Navi opravdu v klidu. Wow. Simple jde pro další kill. Ohoho, ještě wallbang nakradá další na šepu. Tak tady Gamesend Simple vystoupala do nebeských výšin a zajistila týmu Navi 5. bod. Poriadný hype pre Simpla a jeho neskutočný play, taktický timeout, ktorý bol pick-upnutý v reakcii na práve tento insane play. Začína sa to Force trošičku rúcať, neskutočný reflex, neskutočná rýchlosť, presnosť, precíznosť. Nádhera Simple, ktorého chceme vidieť a dúfam, že ešte v tejto best of trojke uvidíme niečo z jeho repertoára, že jednoducho zavrie hejterom ich ústa. 4 killy. Krásne Simple môže pokračovať spoločne s Navi v dobrých výkonoch, pokiaľ teda Force neprídu po tejto taktickej pauze s nejakým nápadom.
ako sa opäť raz zmocniť tempa hry, ako opäť získať tú skulinku, alebo nájsť tú skulinku, získavať tie kola, získavať plenty, majú teraz všetko potrebné k tomu, aby sa dostali do sajtu, len to musia zahrať vynikajúco a samozrejme prestrieľať. O čosi skúsenejších borcov na strane Navi, tí už tam majú čosi rozstrieľať, najmenej skúseným a najnovším členom z akademky je NPL, ktorý nahradil Sanda Yanga. Ten bol v zostave veľmi kratučko a tiež nebol tým pravým orechovým alebo nepriniesol tú stabilitu týmu. Za mňa to je vec, že Bumiča naspäť, ale to sa asi nestane. Žiaľ sa to nestane. Tak ono práve Bumič aktuálne, pokud sa nepletu, střílí v řadách týmu OneWin, kde sa také potkal s niektorými z ex-hráčů Entropiku, takže zajímavá to sestava, která tam pálí. Nejsem si úplně jistý tou pětici, ale nepletuli se možná i Forrester, který tam hraje, nebo Nickelback, někdo takový, prostě bývalí hráči týmu Entropik. Teď po boku právě Bumiče, perfekto, to je ale hráč, který si Bumičem zastřílel, ale teď si zastřeluje sám v rámci shortu. Pozor i na Krada, který se tady už chtěl dostat právě na ten short, nakonec Molotov Jerryho, který ukončí perfekta, to už ale Electronic. Bere Molotovem taktéž Krada a Zorte zůstává v 1v2, 35 vteřin na časomíře, bomba však dropnutá. Třetím monstrem a Zorte se někam bude muset prostě provlíknout do toho Bčkového bombsideu. Simple ale dobře drží tu shortovou pozici, teď navíc Smoke, který prozrazuje tohoto hráče. No a je vymalováno, 6-4. Navi aktuálne idú do toho dvoukolového vedení. Tak dvoukolové vedenie, zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, dokázali získať zo pár kôl v rade a opäť raz odrazili útok svojho súpera, ladne, jednoducho, perfekto, sa konečne prebúdza, už sa dostáva na štvoricu killov, pre neho sú dôležité všetky fragy, ekofragy, protifullbajú fragy, zatiaľ ale nevidíme ten nejaký pokoj na strane na tú Svincer, že by tu mali úplne clean, easy kola a že by sa vôbec nepotrápili, že by dávali stopku Forze hoci kde, že zatiaľ to je také roztrúsené, ale zase nemôžeme sa čudovať oficiálnych zápasov na tejto mape za posledné 3 mesiace až toľko nemajú a stále podľa mňa sa musia zohrať, musia možno sa prispôsobiť tomu, že čo hrá momentálne NPL v týme. Niečo rýchlejšie smerom na bečkový side, perfekto, totálne blindnutý, sprška killov hore dole, krát z toho vychádza najlepšie, dostáva sa spoločne s bombou na side, dokázali ju aj položiť, lenže následne umiera molotovom Krada a veľmi dobrý hit ešte predtým prišiel od Simple, Simple môže pokračovať, lenže ktorého si z týchto dvoch borcov vybere. Príde double pick smerom na graffiti, alebo si skôr budú hráči týmu Forze čakať na svoju vlastnú smrť a tá druhá odpoveď je správna. Byt nekompromisne popravil posledných hráčov týmu Forze. Zozbierané zbranie, zozbierané AKčka a Navi si pripisujú aj 7 bod. No, Navi se nám tady etablovali nějakou tu chvíli, měli tam problémy se případně dostat do akce. Ale teď už to vypadá, že jsou v poklidu po zisku těch pistolek a následně i po pistolkového kola, tak teď už to tady funguje. Byt, který si zapíše 2 killy. Zorte sice odpovídá se svým AVPčkem, Simple nedokázal pomstit svého spoluhráče. Nicméně 4v3 situace, zase Navi početně jsou na tom o něco lépe. A mohli by si klidně už v rámci 12. kola připsat svůj 8. bodík, zajistit si jistotu vyhrané první poloviny. To by byl samozřejmě pro světovou pětku aktuálně ten opravdu kýžený scénář. Zatím však úplně neideálně odhadují pozici svého oponenta. Rysel tady v top konektoru, bude se z těch skutků možná snažit swingovat dopředu, tak nakonec ne. Forze volí rotaci směrem k tomu Bčku, ale podívej se, tam je připravený NPL, tam je připravený Simple a i Perfecto, který teď sice odsupitá náčkový bombsite, ale i tak prezence dvojice hráčů, která je v blízkosti monstru, by měla znamenat favorizaci právě
týmu na to z Vincere do celé této situace a Sheffley už se tam Simplovi blíží přímo do crosshairu. Hned, jakmile Simple zahledne stín svého oponenta, tak bude schopen případně swingovat NPL a plus překvapuje Sheffleyho nakonec. No a teď ještě může maximálně resold něco s tím změnit, ten kill na Simple přijde. Stále ale 3v2, NPL teď už odhalen ve smouku, vypomůže mu však Electronic. NPL ještě zdrhne do shorty, no a Zorte, ten tady s poslední 15 vteřinami na časomíře asi úplně nemá co dělat. Ještě vyzkouší nějaký ten fake plan, tady už musí být ale hráčům na vy jasné, že hráč protějšího týmu nebude C4 pokládat. Ještě si tam možná NPL zkusí dojít pro nějaký ten exit, nakonec tedy ne, případně tedy po čase. Ale 8. bod, to už nikdo z hráčů Force nesmázne, teď ještě Zorte zvládl alespoň ten exit. Ale rovnou do 13. kola, už to vypadalo, že tady Simple bude pěšným openerem takzvaně tohoto kola, nakonec ale jeho projektil nezasáhl oponenta. Škoda. A i proto, tak v tuhle chvíli stále bude platit top 5 přeživších hráčů na obou stranách. Ten nákup pro mě lepší, ale prospěch defenzívy. Co se týče ale utility, taky Force mají samozřejmě dostatek k tomu, aby si zde případně byli schopni sebrat nějakou tu kontrolu nad mapou. Zvláště Simple takhle a Post, ten by tam mohl doplatit na vzor, to se i stane. Simple de facto vůbec neviděl svého soupeře, ta výhoda úhlu tak byla více než znatelnou v rámci tohoto souboje. Force dobře otevírají tohle kolo a možná nějaká ta první signální směrem k zisku 5. bodu. Budou si však muset dát extrémní pozor právě tady na bytá zkrat. Ten už tady byl sice za pomocí svého stínu odhalen, nakonec je to Zorte, který se o byta postará, ale Electronic, ten už to vypadalo, že si dojde tady pro ten kill kolem okraje smoku, krát však znovu připraven odmítnout jakoukoliv akvizici týmu Navi v rámci midové pozice. Nakonec je to ještě Petro, tak tady Force absolutně vypálili týmu na to zvincené rybník v tomhle kole a tohle bude jednoduchý 5. bod. Neříkej mi, že tady Perfecto bude schopen ještě něco vymyslet. Všetky súboje 1v1, které mohli, Navi prehrali, Force vyhrali. Trošičku mi tam chýbala kooperácia na strane Navi, ísť zdablovať pozície, spoločne pikovať. Jeden flash si predsa len pýtali, ale na to byt umrel, pretože neviem, akým spôsobom sa podarilo práve Zortemu skrz flash zabiť svojho oponenta, pravdepodobne na timing. Ešte na záver tohto kola sa Perfecto snažil skorigovať čísla a žijúcich hráčov na strane Force, ale s výsledkom toho kola už veľa toho spraviť nemohol. Tým pádom Force dostávajú na 5. bod a pokiaľ to bude takto ďalej pokračovať, tak možno uvidíme aj najtesnejší možný rozdiel bodov. V jednom prípade môžeme oznámiť so 100% istotou, že Navi vyhrávajú prvú polovicu a už je len otázne, že koľko dovolia svojmu súperovi získať bodov. Za teba 8-7 na tejto mape, je to dobrý výsledok, poprípade counter-teroristi alebo teroristi by mali získať koľko bodov ideálne, v ideálnom prípade. Ideálnym scénáři za polovinu si myslím, že je úplně safe, když teroristé získají třeba 6 bodů. To si myslím, že už je dostatek k tomu, aby zde případně za defenzivu dokázali udávat tempo hry. Ale samozřejmě je to velmi individuální, co se týče těch jednotlivých výsledků. A i kdyby tady Force třeba uhráli i tu 7, tak samozřejmě to by mohlo znamenat nějakou tu těsnou tahanici, jestliže Navi budou dostatečně kvalitním oponentem právě za útok. Ale je to pouze jakási spekulace. Tady tyhle dva týmy se nám na to, že jsou ze stejného regionu, nepotkávají zas tak často. Poslední zápas dokonce téměř před rokem v rámci evropského RMR na PGL Major Antwerpy. Tam to Navi dokázali vyhrát 2-0 a uvidíme, jestli se ten scénář bude opakovat, protože Pit, NPL, to jsou otvíračky, které přichází navíc Electronic v dobré pozici. Je to jednoduchý kill na Sheffleyho, ale Jerry ještě dokáže odvětit. Je s těmi 23 životy tady nice. Už, ale nikdo z hráčů Force pokračovat nebude. Simple totiž bere konečný double.
No, deváté kolo je tady v tuhle chvíli na světě. One man show, simple, 17 kilo, 6 smrti. Tak na to se samozřejmě velmi dobře pozerám. 9. bod na světě, double digits před dverami, opět raz je to impact player, kterým je simple v kole s číslem 14. Posledné kolo prvej polovice. Nie je na čo šetriť a potrebujú týmy investovať všetky svoje disponibilné prostriedky na to, aby sa vybavili na to posledné kolo. Nič sa nedá zobrať, žiaľ po výmene strán. A tu príde s dosť veľkou pravdepodobnosťou on boj o najdôležitejšiu časť mapy a ňou je konektor, ktorý dovoluje potom teroristom veľmi rýchlo rotovať medzi stranami. Byt vyhráva svoj súboj a snaží sa stiahnuť. Je tam Simple, ktorý ho podporuje. Dobre! Konektnutý ďalší shot od Simpla a je to 5v3. Toto by si už Navi mali postrážiť a nemalo by tu prísť už žiadne prekvapenie od týmu Force, ale tým majú ešte dostatok času k dispozícii, takže poďme sa pozrieť na to, či niečo vymyslia. Šefle tady vymýšlí svůj úspěch proti NPLovi, tohle je open, který může alespoň drobně zpřístupnit cestu na ten Bčkový side. A dvojice hráčů, která už swinguje z toho monstru, je to Šefle společně s Jerrym, ještě Zorte se přidává ke svým kolegům ze shortu. Perfekt to však kouluje více než jednoznačně pozice svého oponenta, Elektronik navíc připraven na ABC. Alespoň informace, kterou tady předá Jerry však za dva. Padl sice Šefle, ale to důležité a tady početně smírná situace se tady Force podařilo dosáhnout. Simple tady teď půjde dopředu, na tohle byl více než trpělivý. Teď Zorte znovu v tom klači, který bude muset doručovat. A aktuálně sice 13 kilů. Hned po Simplovi vůbec nejvíce na serveru, ruku v ruce společně s Elektronikem. Teď ale musí atakovat 15, co se týče toho celkového součtu svých killů a Simple! Ten jej přečetl na výbornou, tak tady se Alexander Kostiliev dneska si rozehrál se vším všudy. 10-5 totiž výsledek první poloviny ve prospěch týmu na to z Vincere a ta druhá polovina bude pro Force dosti složitou. Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy.
Vítajte späť, dámy a páni. Začíname takto trošičku do japonského, čínskeho štýlu, ale mne sa to osobne veľmi páči. Prvá polovica, veľmi dominantná podaní týmu Navi. Je to tým, ktorý vyhral cenu za najlepší tým roku 2022. A taktiež tam majú najlepšieho kouča za rok 2022 a najlepšieho hráča za rok 2022. Alebo tým vyhral iný. Face. Face bol asi najlepší za rok 2022, nie? No, podľa Navi mňa boli len v top 3. Podľa mňa vyhráli Face, napletuli sa. Každopádne, ty si hovořil o jednoznačné polovině, ještě jednoznačnější to je v tom souběžně hraném zápase mezi týmy Spirit a Astralis, kde dánské vězdy v tuhle chvíli prohrávají po první polovině 2-13. What? 2-13 proti Astralis. Týmu Spirit. Na mapě Ancient, ta teroristická strana se jim vůbec nepovedla na to, že je to jejich vlastní mapy. Tak tady Spirit znovu ukazují své kvality, tady však NPL v rámci tohoto zápasu otvírá. Druhé pistolkové kolo téhle BL3 série, zatímco Navi, ti už jsou úplně od monstru a to Bčko, to je teď obrovskou hrozbou a pro hráče Force, který jsou sice na shortu, to je poslední hráč, který tady ještě může překvapit, nakonec ty dva killy najde, Bit z druhé strany ještě usadí Zorteho, takže nás pošle do 3v3, ale Result, ten se tady taktéž ukazuje více než dobře, další hlava na NPLa, Bit sice refrakuje, ale 2v2. Tady Result udělal dobrou práci pro svůj tým. Kvalitná práca, triple kill pre ňo, stopol tu agresiu týmu Navi, ale stále je tu 2v2 hratelná. Navi sú pripravení strajknúť smerom na Bčkový site Electronics bombou ako prvý. No, ja by som to tak nehral úplne, ale ide ako bait, dostane s dosvekou pravdepodobnosťou hlavu od Shelfieho. Nakoniec sa tak aj stalo a bit je zanechaný v 1v2, má USP, ale žiaľ dvojica bola na neho príliš. Šiestý bod, ktorý získavajú hráči týmu Force a po výmene strán sú práve oni tým týmom, ktorí berú oťaže zápasu na svoje ramená, nakupujú oveľa lepší nákup, ako majú ich sokovia a samozrejme tým, že nedali možnosť týmu Navi plentnúť bombu, tak Navi budú musieť šetriť a nič takmer neinvestujú do tohto kola. Akurát dvojica diglov a tuším, že 5250 v perfektových rukách. Ostatní hráči majú Vanilla Echo. No a s týmto sa samozrejme veľmi ťažko čaruje a Force, pokiaľ zoberú napríklad na tie MP9, kedy väčšinu tých killov, tak budú mať toľko peňazí, že pomaličky s nimi nebudú mať čo robiť. No je to ta důležitá predispozice, kterou tady Force prostě hledali a nakonec si našli stejně jako Simple tuhle nechutnou hlavu směrem na Zorteho. Dobrý začátek tedy 17. kola pro Navi. Ale jak jsem zmiňoval, Force, tohle byl přesně začátek jejich counterteroristické poloviny, který oni prostě potřebovali najít. Získat si tam ty pistolky ve svůj prospěch a teď prostě Alup dohánět svého oponenta na tom dosavadním náskoku. Nějaký ten pokus o děrovačky ze strany Elektronika, ten nebude na volbenzích tak úspěšný jako jeho kolega Simple s VIPem v první polovině. Dva killy do toalet, které tam dokázal vymyslet ten nakrada, byl vůbec nejšílenější takhle na blind. Tam de facto podle mě pouze za dopravdu nějaké té zvukové indicie dokázal. Ten kill mají tady ale Sheffley up close, jeden kill však bude málo. Nakonec Bit, který mu vypomůže s NPLem a tohle je určitě obrovský problém pro Navi, protože takhle by hráli v početní výhodě, nicméně ve finále je to Bit. Větnavé dvojce, ani tentokrát mu to nevyjde. A Forze, tak i přes nějaké ty ztráty na životech, ten sedmý bod prostě získají. Tím pádem ekonomická situace je drobně destabilizována na straně Natus Vincere. Vidíme sami, že Electronic tam musel k tomu zakoupení utility sáhnout pro Galil. Všichni hráči ale připraveni. Těch vestách i s helmou. Takže zase to je ta stránka věci, která by jim mohla v případných soubojích pomoci, zejména pak proti těm Famasům, které to takhle budou mít ještě složitější o M4-kách, ani nemluvě. No a cesta za osmým bodem pro Team Force tak zase nebude úplně tou nejrůžovější. To určitě nie, ale Result tady v predošlom kole ukázal, že mu chutí tá counterteroristická strana, že veľmi rád hraje proti Navi a veľmi dobre a pohodlne sa mu hrá proti tomuto celku, ktorý v preklade znamená zrodený pre výhru. Nádherné akože meno. Je to, tuším, že z latinčiny. Takže je tam aj nejaká tá symbolika.
teraz hlavne s vojnou na Ukrajine, takže je to ako celkom pekne prepletené, aj keď samozrejme Counter-Strike sa dištancuje vlastne od celej tejto vojnovej situácie, takže nebudeme to už ani spomínať. 4v5 na Forze začínajú mať veľmi veľké problémy. V prvotnom súboji krát prišiel o svoj život a Forze budú môcť len disponovať so štvoricou automatických zbraní. Nie tam ani snajperka, ale Shefly by teoreticky mohol prekvapiť. Krásny flash, ktorý dostal ako podporu, ale nešiel ďalej. Zabil elektronika, zrovnal skore žijúcich hráčov na 4-4 a Navi mi prídu taký trošičku kostrbatý, ako keby nechceli ešte úplne ísť pre ten finálny postup. Nie sú ani geternutí. Možno, že hľadajú nejaký rýchly equalizer, nejaký rýchly open, ktorý by ich roštartoval do sajtu, ale v posledných 20 sekundách budú mať veľmi málo priestoru na chyby a Result opäť raz získava double kill a stopol túto celú akciu. Navi majú už minimálne šance na víťazstvo v tomto kole a nakoniec ich prvý plný nákup na teroristickej strane končí neúspešne. A co z toho, že má Simple 21 na Q9, tady už se jeho týmu začíná ten náskok povalu, ale jistě tenčit. A je to možná i nějaký ten diskomfort, tak to má ani sestavy na to z Vincere, která samozřejmě vzhledem k těm papírovým předpokladům by měla drtit takovéto soupeře. Forze, ale tím nepříjemným CIS týmem, který opět ukazuje, jak vlastně zapeklitá celá ta situace vlastně Blízkého východu aktuálně je, co se týče těch jednotlivých týmů. No a samozřejmě tady Forze klidně mohou za tu counterteroristickou stranu potvrdit, proč si tuhle mapu vybrali Forze. Proti zástupce, nebo díky zástupci Zortemu už získávají první kill 19. kola a ta cesta za 9. bodem začíná vypadat velmi dobře. První predispozice zvládnutá, teď budou však důležité ty jednotlivé navazovačky a dost možná odkrada, který už se nachází v longových toaletách. A co nevidět, by mu tam mohli někteří z jeho oponentů přiskotačit. Ti však jakoby čekali již na pozici některého z oponentů na sajtu, ale bomba, kterou tady krát dropuje. Tohle je obrovská komplikace, nakonec však Simple znovu zachraňuje. Zatiaľ zachránil, ale stále ešte nie je vyhratá vojna, stále ešte budú musieť tlačiť sa ďalej do sajtu a mne strašne chýba na strane Navi nejaká identita, nejaký nápad, nejaké sebavedomie, nejaký teamplay. Vidíme, že tu Simple jednoducho otvára, získava priestor, tlačí vlastne svoj tým do sajtu, ale nie je tam žiadna výraznejšia kooperácia, samozrejme bez utility sa tam veľa nedá spraviť, ale teraz pikoval úplne sám, MPL čaká, pôjde do ďalšieho súboja. Síce získa hlavu a získa M4, ale medzi tým padá jeho spoluhráč, padá MPL. Tá teroristická strana na strane Navi, pokiaľ takto bude ďalej pokračovať, je dosť veľká pravdepodobnosť, že Force ich budú takto eliminovať, rozpipkovávať si ich po jednom. Ešte na counterteroristickej strane je to OK, získaš nejaký multikill, vstakneš nejaký site, posilníš nejaký site, dokážeš to vyhrať, ale pokiaľ za teroristov budeš chodiť do 1v1 duel a nebudeš sa refragovať, nebudeš sa podporovať a nebudeš možno viacej hrať makro hru a budeš sa sústrediť na to, že individuálne 1v jednotky vyhráš proti kvalitným CIS tímom, ako je napríklad Force, aj keď OK, sú o možno 25-27 rankingov pozadu ako tým Navi, ale tí hráči majú už toľko naklikaných hlav, že v tej individuálnej stránke až také veľké rozdiely nemôžno bádať. A keď sa nerozprávame samozrejme o Simplovi, lebo ten akože je above. Neviem, aký máš na to názor ty. Bohužiaľ, nikto z jeho teammateu mu tam za stolik nepomáha, co sa týče nejakého toho starplaya nebo nieco takového. Tady Forze aktuálně jsou tady tím týmem, který očividně ukazuje, že to nemusí být ani šestice bodíku na té teroristické straně. K tomu by ten zápas mohl dopadnout úspěšně, ale nepředbíhejme, Navi jsou stále tím týmem, který je ve vedení. Stále jsou týmem, který může i tuhle mapu opanovat, ale ne, když takhle budou chodit. Zvrte mu přímo do crosshairu. Ten byl vypušován na longu a připraven samozřejmě na příchod svých oponentů takhle do playgroundu. No a Navi zase musí pracovat s početní nevyvážeností. Početní indispozice, která opět
tady aktuálně upadá na Bedra Simpla a jeho kolegu ve zbrani. Teď možná nějaký ten pokus NPL, a ne. Toho konektoru nakonec nebude některak proaktivním článkem hry. Zatím spíš vyčkává na rotaci svých spoluhráčů směrem k Bčkovému sedu a tohle by mohlo být nepříjemné. Už jsem chtěl říct, že tam přichází k dobrému readu ze strany Force, ale hned jakmile jsem chtěl vyřknout tuhle myšlenku, tak Šefli odrotoval toho boostíku. Ale přeci jenom přes short vyjma NPL a tam nemá kdo jít dopředu. No a navě ti budou chtít spíš překvapit svého soupeře takhle přes monster. Hráči Resold společně s Šeflem drží hodně defenzivní pozice za tím sitem. Jerry sice v permanenci na ABC, ale mohl by mít problémy. Tady nakonec se skok do vody, podání elektronika a ten duel dokáže opanovat ještě perfekto na Jerryho. O Šeflim v tom smoku ale vůbec nikdo netuší, jeden kill je na světě. Krátce přidává s NPLem, tady už ale elektronik ukončuje Šefliho počínání a 2v2, ve které elektronik na 12 životech. Tam podle mě ale byla ta situace tak smatená, že si hráči Force nejsou jistí nízkým stavem životu svého oponenta. Simple ještě na shortu. Tohle bude pro Force hodně složitý retake. Jasné, hlavně nemajú defuse kity, takže ten čas je minimálny, ktorý môžu investovať do tohto retakeu. Za mňa MVP tohto kola je Electronic, ktorý sa dokázal dostať za defenzívne línie superovho týmu a v podstate rozbil celú tú pasívnu obranu týmu Force. Veľmi krásne to vyšlo a potom, keď už vlastne Navi vytvorili chaos na bečkovom site, nemali problém potom sa už ho zmocniť a udržať si ten site. Samozrejme, doplnil to Simple svojou presnosťou. Ten má už na svojom konte v kole s číslom 21 25 kg, takže čo kolo to minimálne 1 kill aj niečo, takže je tam firepower na strane Navi, taktická stránka musí byť trošičku zlepšená v tomto prípade a využitý chaos, ale uvidíme, čo nám ponúknú ešte ďalšie kola, pretože Force ešte budú mať stále možnosť do budúcich kôl nákupy, plný nákup, aj keď s veľkým prekvapením sa pozeráme teraz na Force Buy, investovanie všetkých prostriedkov a to máš Deagle, máš FAMAS nejaký, nejaké pištole, scoutku a máš nulu na účte. Keby toto bol nákup do 2000, poviem, že OK, ale nákup do nuly, je to celkom vysoký risk, ktorý podstupujú Force v kole s číslom 21. Krát tady sice přečetl pozici, tuším Simpla v rámci těch toaletek, nicméně svůj Deagle nedokázal namířit úplně přesně do hlavy svého oponenta. Sám také inkasoval nějaký ten hit se Simplova AKčka, co Elektronik jde dopředu na ten Bčkový side, Zorte tady pouze nahitovává svého krajana. A hráčové službách Navi dokonce ještě přitvrdí, tady padá Resold na Perfekta. A tohle kolo vypadá, že Navi budou schopni dotáhnout až ke svému 12. bodu. Ještě ale pozor na situaci kolem Ačkového bombsajtu, tady bych rád mohl život komplikovat svým soupeřům, ale byt se postará o Šefliho. Nakonec kradu Deagle, 0-0 nic, byt končí na 9 životech a Jerry, ten tady asi toho moc s tou scoutou na Bčku už, co se týče nějaké té možnosti získat desítku, nevymyslí. Koniec investícia týmu Force nevyšla ani na jeden kill, ani na jednu sejvnutú zbraň, krát mysl, strašne veľa shotov, ani dokázal zastaviť svojich oponentov, ďalší hráči na Ačkovom site, taktiež úplne vymazaný, teraz jednoducho sa ukázal ten lepší nákup zo strany týmu Navi, ktorý vyhral aj toto kolo číslom 21, takže skoro bude 12-9 a som zvedavý, že či potom Force prídu teraz s dosvedkou pravdepodobnosťou s Ekom. Nebudú to forcovať, bolo by to fakt asi nezodpovedné voči tým nasledujúcim kolám a ďalej to forcovať. Takže to by malo byť ďalšie free kolo pre Navi a potom sa to už bude o čosi ťažšie dobiehať týmu Force, ako budú mať plný nákup, ale to nebude vôbec žiadny ideál. Exploze oznamující konec 21. kola a připsání si 12. bodu pro Bladeovu sestavu. No a zase nějaký ten drobný zásek. Já jsem to resetol, takže to klidně resetni. Každopádně je to třetí taktická pauza, která tady je zvolána hráči týmu Forze a v tuhle chvíli tak nějaká ta porada společně s koučem
který by určitě něco vymyslet mohl. Přeci jenom Fierce tak patří už nějakou tu dobu ke svým hráčům. Když se podíváme na to celkové působení sestavy, tak je to jeden rok a čtyři měsíce, kdy Fierce koučuje tuhle pětici hráčů. Nejprve, zejména tedy Jerryho, Zorteho a Sheffleyho. Krát je v týmu tři měsíce, Rysol dokonce pouze měsíc jeden. Mm-hmm. Ale i tak určitě Fierce coach, který má co předat a rozumí si zejména se svým in-game leaderem Jerrym. Ten je dokonce v organizaci Forze už 5 let a 6 měsíců. Tak to je už stálica. Keď si nad 5 rokov v organizácii, si stálica. Ale nie je to až taká rarita. Je zo pár hráčov, ktorí sú v organizáciách podobne dlho. Dalo by sa menovať možno... koho by sme tam mohli nájsť? Tapsena. Tapsena by sme mohli nájsť. Mohli by sme nájsť napríklad... No teraz mi just nenapadnú tie mená. Vo Faze máme hráča. Reina. Reina. Ďalej máme hráča vo Fnaticu. Krimze. Krimze, takže tie mená mi nepadali, ale s tými týmami sú už dlho. Myslím, bol 6 na půl roku. Áno, áno, takže... Pořádná porce. Stejne ako teď ale porcičku dostal do zadbyt. Tady je ešte pozor na vývoj tohoto kola, protože Zorte společně s Sheffleym ešte podnikají nejakou tu nezbedničinu na longu. Mají tam tu bombu dropnutou. Ale Zorte kouká pouze na long range a tady hned jakmile by mu měli hráči přijít dozad, tak v případě, že padne i Sheffley, tak je asi vymalováno. Kde se ještě bude snažit proniknout dopředu s mých desítkou, to ale zdíky odmítne Electronic na Simple, nakonec vezme oba ty longové killy pro sebe. A teď ještě pokus o tu proaktivitu. Případně směrem na Ačkový bombsite. Ale dobrá otočka směrem do těch longových toalet, tady by totiž Jerry mohl být připraven hned s double killem, takhle odchytil pouze perfekta. Jedna ve dvojka, ale situaci, kterou jsem chtěl říct, ještě bude zahrávat. Ale hned, jakmile jsem započal tuhle myšlenku, tak se Electronic od Jerryho postaral a připsal 13. bod ve prospěch na tu zvincere. Forze ale aj napriek tomu, čo mali vo svojich rukách, dokázali celkom pekne potrápiť. Ešte v rýchlosti si môžeme pozrieť killy, ktoré nám Simple predpripravila Jerryho pokus, ale neúspešný proti Electronicovi. 13-9, 4-bodový rozdiel, na tu zvincere potrebujú len 3 body na to, aby ukončili, takže Forze sa nachádzajú vo veľmi ťažkej situácii a je to jedno z tých kôl, ktoré možno rozhodne o osude celej tejto mapy, pokiaľ sa to Forzu nepodarí vyhrať. Opäť raz sa dostanú do nepríjemných finančných ťažkostí a nasvedčí to samozrejme Navi, že proti plnému nákupu nie je až taký veľký problém. Ale začiatok tohto kola vyzerá celkom sľubne pre tým Force, avšak ešte stále 4 hráči týmu Navi nažive a plne vyzbrojení vyhrať toto kolo. No, tady ale krát na dobré pozici, tohle je přesně ten spot, kde Bielovi bude překážet jeho kalach. Ajaj. Na soupeře teď možná ještě 4 ku třem Resolution, díky kterému NPL nebyl schopen odhalit svého oponenta, ale podle mě krát taky neví. Neví, už by ho dal. Takhle proskotačil kolem. A tady stále takhle naivně kontroluje pozici v konektoru, zatímco jeho soupeři už míří dopředu. Právě po tom Ačkovém banánu, byt ještě splitující. Případně z longu, teď už se krát vynoří dozad svým oponentům. Tohle je situace, ve které by nějaký ten krv získat mohl, nakonec perfekto minus. No a NPL společně s bytem. Novější akvizice Navi tady vezme tuhle bombu, zatímco byt už padá dozad na krada. No a nakonec ten hráč, který byl smrti na začátku kola téměř nejblíž, tak posledním hráčem naživo ze soupisky Navi. Tady Sheffley si ale musí tenhle slot prostě koukat, nakonec nekouká, pozor. NPL a jeho další úspěšná prezence. Teď ale možné rozmýšlení nad tím, kam vlastně zamířit. Bčkový side is. A NPL tady zkouší nějaké ty mind games. Času má dostatek. K dispozici ještě 49 životů. Kalašnikov, položenou bombu a jeden flash. Tohle je situace, ve které by mohl ještě Jerryho z Resultem pořádně poškádlit. No ano, ale obidva hráči jdou za sebou, takže teoreticky 3 frag, ale NPL na timing.
Koty, timing, taká receptúra alebo taká ingrediencia v Counter-Strike, ktorá dokáže rozhodovať zápasy. Nie len takéto momenty, ale fakt veľké zápasy. A o tom je krajší ten Counter-Strike. Ide sa rýchlo savenúť. Snajperka, stihne sa to, nestihne sa to, uvidíme. Dvaja preživší, nie je to úplne ideál, ale aspoň odrazené ďalšie kolo týmu Navi. Máme tu 10. bod na strane Force, svetielko nádeje, ktoré zasvietilo, ale stále ešte dlhá cesta pred nimi. A kým sa dostanú na vyrovnané skóre a kým vyhrajú svoj vlastný mapik, lebo pokiaľ nie, Ancient bude extrémne náročný. Aké ty dávaš šance týmu Force na mape Ancient? Tak ja si myslím, že nemusím byť úplne skromný, ja si myslím, že i tam Force budú schopni že budú mať double digits, hej? Rozhodně, já si myslím, že určitě. Forze za poslední 3 měsíce 13 odehraných map, 54% úspěšnost, to je stále solidní, OK. Navi tam mají sice ze 3 map vyhrané rovnou 2, jedinou prohráli v rámci Blast Premier World Finals proti Heroic 16-8. Další, ale potom dvě těsná vítězství, ať už proti Liquidu nebo proti Cloud9. Právě ten souboj ukrajinsko-ruské sestavy proti té rusko-kazašské v rámci Intel Extreme Masters Katovice. Tak dopadl 16-13 proti Liquidu 16-14. Opravdu velmi těsné duely a i proto si myslím, že by tam Navi případně mohli mít drobné problémy proti svým soupeřům. Každopádně teď ještě nebudeme předbíhat. Teď je to mapa Overpass, na které se ještě pohybujeme a zase se trošku i zasekáváme. Minimálně u mě. Aj u mňa. Ja som to resetol, takže snáď sa nám to nebude diať najďalej. A tie resety sú rýchle, takže keď sa nám to sekne, tak to rýchlo resetneme, takže neprídeme len o nejaké sekundy v kole. Dúfam, že nie o tie finálne sekundy, ale len takto v začiatku. Čo sa týka tohto kola, tak Navi ešte stále dokázali nakúpiť celkom kvalitný nákup, ale ako to bude ďalej pokračovať, uvidíme. Electronic bude prvým pánom na holenie smerom na bečkový side, pokusí sa niekoho zabiť, zabil Resolta a dokonca spotol aj ďalšieho oponenta, ktorého dokázal dostať na 50 HP, perfekto, hneď za ním ho refraguje. Dobre, dobrá kooperácia na strane Navi, takéto refragy sme chceli vidieť už od úplného začiatku, no a teraz Orte ale zrovnáva počet žijúcich hráčov, dokonca získava advantage o jedného až do momentu, kedy príde Simple, takže tie fragy prichádzajú z jednej, z druhej strany, posledných 25 sekúnd do konca kola a hráči týmu Navi sa už budú ponáhľať smerom na bečkový side, ale krát prichádza do chrta, púšťa svoj spray, ale nenachádza ani jedného hráča, ale Shelfy to môže celé zakončiť, lenže Simple posiela guľku medzi jeho oči a Navi získavajú aj 14. bod. No, tady už to vypadá velmi dobře pro tu teroristickou stranu a jako bych drobně proklel hráče Force, kteří když už se tam rozjížděli, tak jakoby se něco zlobilo a najednou prostě přišla série kol z té ofenzivní strany. No ale dívej, Electronic Perfecto tam mají taky nějaké spory mezi sebou. Za chvíľku bitka. Ne, tak přeci jenom je to 14-10, proč si to prostě nevyříkat, máš tam ten prostor v timeoutu, možná jenom nějaká malá třeba změna nebo domluva ohledně toho, jak přistupovat k jednotlivé pozici. Já si myslím, že to opravdu dává smysl, co se týče nějaké té, nemusí to být vyloženě rozepře, ale prostě situace, která si potřebovala tak nějak sednout, být ujasněna. A Navi očividně se toho hned ujali. Teď každopádně, jak jsi zmiňoval, 14 na jejich straně. Lepší nákup, který tady mají oproti týmu Forze. A logicky i příležitost tady něco vymyslet, ale ne proti Resultovi. Minimálně NPL tady nezmůže vůbec nic, ještě Perfecto tam dostal cinkačku. No a tady je to tedy 4v4, Perfecto navíc na 16, tady by Navi potřebovali cesty na 15, ještě jeden ten kill najít, ale stává se přesný opak. Šéfli Zorte připisují každý po jednom. Perfecto stále s tou 15 naživu a Bit tak bude tím hlavním difference makerem v rámci tohle kola a bude už jediným hráčem Navi, který tady ještě bude cupitat mezi živými. Bit absolutně netuší o pozici Zorteho, Jerry ještě z bridge. No a tady to vypadá, že by si Navi tenhle bot asi připsat neměli, přesto ale Bit nakonec Zorteho ve smoku odtušil. Dobré čtení hry z jeho strany, ale proti MPC Jerryho ustačit nebude a 11.
po delší době se nám i Forze dokáží promítnout na scoreboard. Ano, a bylo to celkom je celkom zaujímavé, že tato dohrávka už uvidíme, ako teda dopadne. Pretože Force ešte stále môžu dotiahnuť na Navi. Tí investovali všetko, čo mohli, dokonca vidíme len na elektronikový pištoľ. Pištoľ, Mac 10. To sa Force nemusí až tak báť, ako keby to bola petica alebo štvorica akačiek, ale Simple má sniperku. Takže to by mohol byť faktor jedno akačko, ktoré získali, takže to o to lepšie môžu, a môže napríklad elektronik teraz upgradenúť na automatickú zbraň, ale on ešte stále vyčkáva, zobere si to. Kontrola nad konektorom tam je na strane Navi, majú celkom veľmi pekný map control, dokonca aj potrestal perfekto dvoch hráčov s Mac 10 potrestal za ich agresiu, tak toto Force určite nečakali a v 2v5 neviem, kde by to saveovali, pretože Navi ich pravdepodobne vyhantia a hoci kde by sa na mape nachádzali. Shelfie, dobre, proti Perfectovi, už je jeho pozícia známa, ale Navi to nebudú riskovať, pôjdu radšej po plant bomby a nebudú hantiť svojho oponenta. O Zortem asi pravdepodobne netušia, ten by mohol byť ešte prekvapivým faktorom proti Simplovi, záleží na timingu, ale pravdepodobne asi nepôjde do konektoru hantiť. A som zvedavý, že čo spravia Force teraz v 2v4? No, jako vymýšlet by už asi neměli mít úplně dostatečný prostor. Nějaké ty exity je OK, ale to je tak všechno, co nám tady ukáží. A Navi se posunou na 15. Simple, k tomu všem bude atakovat hranici 30k bomby. Tady Zorte ještě s flashíkem dopředu, Simple tohle nedokáže úplně dodržnout, nakonec ta končí na 27 životech, Zorte by tady mohl teoreticky jít dopředu, ale jeho zbraně je dostatečně cenou na to, aby si své počínání rozmyslel. Ještě možná přijeli to z longu v podání Bita, i to díky Zorte dokáže odmítnout. No a nakonec teda dobré exity, alespoň tedy pro Zorteho dva využité souboje, které končí jeho úspěchem, ale 4 kola. Která zde Force budou muset zvládnout v řadě, aby zde dokončili případně tu úvodní 30 za smírného stavu a vrhli se do prodloužení. Proti Navi to bude ale extrémně složité. Tohle je tým, který prostě si to musí vzít pro sebe. Tady opravdu nevidím jediný důvod, proč by Navi tuhle situaci neměli zvládnout. Opravdu všechna východiska hrají jednoznačně v jejich prospěch. A možná i nějaká ta psychická situace v týmu si myslím, že tady může být pouze plusem právě pro hráče Navi, kteří se čtyřkolové vedení si troufám říct, že nečoukujou. Wow, ta Mac 10, tu chcem, ta se mi velmi líbí. Nevím, že z jaké kolekcie je, jsem ještě neviděl tu Mac 10, budem si ji musí koupit, tak taky sběratelský kusok. Shelfie proti Perfectovi, dobrý boost, ktorý bol využitý na jeden kill, ktorý získali Force. Nadej umiera posledná, Zorte na longu, za stromom, zatiaľ nečeknutá pozícia, ani nebola prefajrovaná, elektronik sa sťahuje. A pravdepodobne teraz Navi preskupujú svoje sily, aby strajkli na bečkový side, kde sa zatiaľ tak pomaličky Simple s bombou približuje, čaká agresiu, ale tá agresia je skôr na shorte, ako keby mala byť z monstra. A čas tíka. Navi sa ani v predošlých kolách veľmi nikam neponáhľali, hrajú to v posledných 30 sekundách, Simple si už pripisuje 30 bombu smerom na Zorteho, jeho snajperského oponenta, ktorý má o 10 kg menej. No a teraz bude musieť prísť čoskoro finálny postup týmu Navi, 30 sekúnd, nie je už na čo čakať a Result zabíja NPL-a. No, ten kill tady přichází, 20 vteřin na časomíře, další komplikace, kterou je celá situace umocněna. Neprospěch týmu Navi a ten první matchpoint, pardon, mappoint, pizde, teoreticky je Force pomzládnou podrazit, akorát, že vůbec. Tohle byly dva velmi prostý killy na ačkovém bombsiteu, Shelfie společně s Kradem padly a teď je to na Jerem společně s Resultem. Aby zde pospolu retakeovali jeden z banky, druhý z těch schodů. Jerry ještě dostává najtováno, nejdem. Resol dokonce odchycen Simplovým AVPčkem. A tady by to mělo být ukončeno. Perfektní práce na vyzvládnutí. To je akce na poslední vteřiny a 16-11 Diris. Natus Vincere, světová pětka zvládá mapik soupeře v dnešní úvodní BL3 sérii. A jsou to tak hráči Force, kteří budou muset docílit toho stejného.
na mapě Ancient, aby zamezili možnému ukončení za stavu 2-0 v tom souběžné hraném zápase. Pro upřesnění Spirit dokázali právě mapu Ancient opanovat výsledkem 16-4 proti týmu Astralis. Kristián si myslel, že hraní na mobilu bude oddech. To byl mimo. Teď grinduje naplno. Buď neomezeně tryhard, buď neomezeně online. Neomezený studentský tarif, je to v tobě. Vodafone. Arte, přines. Dodat Artu. Když vás překvapí nečekaná situace, neházejte míček do žita. U nás v Datartu si můžete zboží vyzvednout zdarma na prodejně za 30 minut od objednání. A to se hodí! Zkrátka rychlost světla. Říkáme tomu Rychlart. Datart. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Black. Veľký podsedák s nosnosťou až 150 kg, zabrziteľné koliečka, presne to, čo potrebuje každý správny hráč na pohodlné sedenie za počítačom na niekoľko hodín. Davis.com. Tvoja herná výhoda. Je to tu. Je tu Sky Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. I'm taking flight, yeah, you're welcome to join me, I promise I won't bite. I think it's time for the comeback. I hope you're ready for the... Yeah, I see it's time. Press play on the tape, no rewind. No delay, put it all on the line. Only going up, ain't no room for the climb. Meet me at the top, or you won't ever see me. I make dreams come true like a genie. I'm making moves soon, you gon' have to king me. Checkmate, crown, you gon' have to bring me. Ain't no other way. Up next and I'm putting you away. Yeah, maybe another day. Give me a trophy, I'ma put it on display. Hope you ready for the comeback. Steve Nash, I'm about to bring the sun back. Forecast, looking bright for the comeback. Can't ignore it, promise you can never sun that. I pray for it, get ready for the comeback. Yeah, yeah. I think it's time for the comeback. Time for the comeback. Yeah, I hope you're ready for the comeback.
I think it's time for the comeback. I hope you're ready for the comeback. On the way, bossed up, feeling like I can't lose. Pulling up and I don't hesitate. Gotta make a move, make a play. We don't fall off, levitate. Bossed up, feeling like I can't lose. No, I can't lose. Higher power, make sure that couldn't happen. Sure. Flashing the way I flick the wrist, you think I broke it on the basket? Ask them, they'll tell you I sent that boy home on a mattress. Where? Pass it if you can't clutch. I rev up and cash it. Like how I split on out, cause he was acting savage. Talking about, let's see how you starring fails with action. Or I'll put cheese on your plate and let them wolves get at you. You can't stop me in the paint, I got too many bags. Many badges, boy. If you afraid of fire, then stop like matches. Put that heat up on your chest and colorize your passion. She in love with how my diamonds look, they gotta dance. No, I can't ever lose, I'll put my team up in that man. Yeah. I've been going hard in the paint. I've been in the gym every day. Whole lot of wins on the way. Lost up, feeling like I can't lose. Pulling up and I don't hesitate. Gotta make a move, make a play. We don't fall off, levitate. Lost up, feeling like I can't lose. I've been running up the blade through the back door. Feel like Shaq when he snapping, broke the backboard. Work hard, play hard, yeah, we been that. I was down for a minute, got my lick back. Give me the game, I got plenty, give me a wave. Triple the stakes, told him I don't never play. I mean Ruth Chris, told him we was too lit. Give me the toothpick, picking out the players, huh? Told him I wasn't even levels, it was layers, huh? I can tell the way you talk that you a hater. You ain't never made a play with the guys. I been in my own lane, made a wave on a high tide. I been going hard in the paint. I been in the gym every day. Whole lot of wins on the way. Lost up, feeling like I can't lose. Pulling up and I don't hesitate. Gotta make a move, make a play. We don't fall off, levitate. Bossed up, feeling like I can't lose. Run 'em up, run 'em up. I run with some goons, they pulling up. Looking for a problem, ooh, that's us. We get on the field and run 'em up, ayy. Run 'em up, run 'em up. I run with some goons, they pullin' up. Looking for Apollo, ooh, that's us. Yeah. We get on the field and run them up. Okay, ay. I can't deny this. I'm still and make you turn over your treasure like a pirate. No, it don't matter what party you part of, you not invited. Yes, I got my goons, but I'm gobbling them entirely. I'm a monster, I don't eat my own just to keep up my diet. You don't wanna get hit with the blade of a chopper. Come around, I can't have no options. Looking at trophies like, which one is up for adoption? Fellin' in love, got no conscience. What in God's name, nothing accomplished. It's just a feeling your team is about to be feeling. When I come take everything from you, I'm bombing. My team is hard body, bulletproof chest with a K-bone. We from a planet, the only one that got apes on them. My team got trophies and medals for rolling tanks on them. I'm rocking them Stone Cold Undertaker and Kane, homie. Run them up, run them up. I run with some goons, they pulling up. Looking for a problem, ooh, that's us. We get on the field and run them up, ayy. Run them up, run them up. I run with some goons, they pulling up. Looking for Apollo, ooh, that's us. We get on the field and run them up, ayy. Ain't no breaks, we a 4-5 series. I'm a dog, got that K-9 in me. Count the cost, y'all boys worth no pennies. Who else like us? I don't see none, any. New drug back in the way, all place that rotate. Y'all seem gon' locate, I ain't catch no wind of that. Snap pass and I run it back, and the young man is a running back. Oh, ain't no holding back, so here I go. Gas like BPA, out my way. Play too smart with a GPA. Keep it brief like a black suitcase, and there ain't no time. Hold up, it's too late. I'm in. We ball hog no hell, and I know it ain't fair. But we just do not care, and all y'all staring while we run 'em up, run 'em up, run 'em up. I run with some goons, they pulling up. Looking for a problem, ooh, that's us. We get on the field and run 'em up, ayy. Run 'em up, run 'em up. I run with some goons, they pulling up. Looking for a problem, ooh, that's us. We get on the field and run 'em up, ayy.
game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I should run the play like we supposed to. Gotta run the line like we supposed to. Ay, put up, hey, it's light work. Just looking at the wrist of the ice work. All this shit on me, I'm bust down. Shock him out the clutch and it bust down. She don't love me, she just want me for the team, I know. At the draw, I'm the pick, I'm that one lotto. Let that rocket and that power auto. You want air, break the dry, gotta stay on auto. Mad it, all the wins at it. Need a new patty, get the time cost. Then the bag ain't free like it's MK. I got that new kid gang, got that sensei since day. Don't believe us, we just gotta show him. Got a whole game prepped up, got him like it's loaded. Ooh, they ain't got it backwards like it's Yoda. On track, got speed, it's a locomotive, locomotive. Kristián si myslel, že hraní na mobilu bude oddech. To byl mimo. Teď grinduje naplno. Buď neomezeně tryhard, buď neomezeně online. Neomezený studentský tarif, je to v tobě. Vodafone. Arte, přines. Dodat Artu. Když vás překvapí nečekaná situace, neházejte míček do žita. U nás v Datartu si můžete zboží vyzvednout zdarma na prodejně za 30 minut od objednání. A to se honí! Zkrátka rychlost světla. Říkáme tomu Rychlart. Datart. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Krem, masívny podsedák s nosnosťou 150 kg, 4 opierkami a nastaviteľnou bedernou podporou. To správne pre každého hráča na dlhé hodiny hrania za počítačom. Davis.com, tvoja herná výhoda. Buďte u všeho, co se děje doma i ve světě a sledujte CNN Prima News na sociálních sítích. Důvěryhodné a srozumitelné zprávy z domova i ze světa, které jsou všude tam, kde jste i vy. Na Facebooku, Instagramu, Twitteru nebo na YouTube. Reagujte a sdílejte. Naše příspěvky i vaše názory. CNN Prima.cz. To jsou informace kdykoliv a kdekoliv. Je to tu. Je tu Sky Showtime. Celá nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. Okay, take us, you save us, man. Money will never change us, man. Change us, man. Yeah. Nobody can save you but you. Believe in them schemes if you want to. Self-motivation is a virtue. And the lack of that can truly hurt you. I just want to give you the tools to thrive in a world so cold against you. And I ain't perfect, nowhere near it. But I will share what was shared with me. Yo, yo, yo. Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte späť pri sledovaní ESL Pro League Season 17 na Playzone App kanále.
zápas medzi Navi a tímom Force spomená to. Zatiaľ je stav aký? Koty. 1-0 na mape. Pre koho? Ve prospech tímu Navi. Myslíš si, že sa to zmení? Máš, je tam iskierka asi nádeje. No, jako změnit se to prostě určitě změní. Otázkou je, jak to vlastně ve finále bude. Protože samozřejmě Navi světová pětka favoritem téhle BO trojky, nicméně první polovinu Mapa Ancient budou začínat. Právě na té teroristické straně, tam pro srovnání takový Astralis proti Spiritu mu hráli pouhá dvě kola. Tak tady třeba, když to bude vypadat stejně, tak si myslím, že Forze klidně mohou vzít tuhle mapu ve svůj prospěch. Už teď jsou to dva chyly, které dokázali naschromáždit a Result společně se Zortem. Tak se zapísují úspěšně od začátku na ten kill feed. A 5v3, pokračující situace, ve které Result zkouší nějaké ty píky na banán, ještě tuší up close perfecta. Ten duel nakonec ani na spadnutí nebude, perfecto totiž odkulhává. Zpátky do rampy, kde by měl být ale připravený Jerry, právě z té dvojky by měl odchytávat jednotové krosující hráče do shorty a do sajty. Navíc je to Shelfie, který získává ten první kill na Simpla, Jerry na NPLa. Perfecto sice odpovídá, ale tohle už bude i konec pro něj a první kolo, tak Forze zvládnout posledně dokázali. Teď ale 15 dalších. 15 ďalších na to, aby sme sa pozreli na tretiu mapu Inferno. Tam Simple neveľmi rád hraje AVPčko, dokonca som videl zápas, kde nehral nikdy AVPčko, teda v žiadnom kole nehral AVPčko na mape Inferno. Tak a v minulých rokoch Inferno bola jedna zo slabších map týmu Navi, ktorú veľmi radi pikovali práve proti tej predošlej petici ešte v roku 2022. 2021 to bola lahoda pozerať Navi a Major, ktorí vyhrali bez straty jedinej mapy. 100% kvalita, nádherný Counter-Strike Lukáškovi, lepší už len na Astralis zahrali za svojich najlepších čias. Teraz sa asi nemôžeme veľmi baviť o žiadnom takom dominantnom celku, ktorý by nejakým spôsobom za posledný rok, za 2022 udal nejaké výrazné tempo. OK, možno FaZe na chvíľočku, ale tiež nemali celý rok 2022 taký stabilný. Takže ešte stále čakáme na nejakú dominanciu niektorého tímu, ktorý prevedie celý rok, minimálne jeden rok. No, teď ale pozor na Shelfieho společně s Jerrym, ti se tady jdou pro další killy. Jerryho kill, který tam ale přišel, tak velmi rychle zodpovězen Simplovým refragem a ten na 13 životech tenhle duel dokázal nakonec opanovat. Ale pokračování kola s pořadovým číslem 2 by rozhodně nemělo být vůbec jednoduchým právě pro jeho spoluhráče a samozřejmě i jeho samotného. Navíc Bčkový side tady je připravený krát, je tam připravený společně s nimi Shelfie a tady tohle by mělo opravdu rezultovat v jednoznačnou dvojku ve prospěch counterteroristické strany. Ještě perfekto se Simplem zkouší nějaké ty rozhazovačky, jednička, dvojka odsmokovány, ještě Shelfie, jeho odpověď a ta nakonec nebyla úplně vyslyšená, co se týče nějakého markantního damage. Teď už ale hráči navidou dopředu, NPL perfekto, pozor! Tohle je každý kill. No a rázem je to 3v2 ve prospěch hráčů Navi, Shelfie tady v dobré pozici, ale bomba položena. Tohle už je scéna, který se Navi rozhodně bude líbit. Tady ještě Shelfie, který jde dopředu a padá na NPL a pozor, Result! Padá k zemi. Simple ten kill bere a nakonec se to obrátilo opravdu 180 stupňů. Protože z ničeho nic tady Navi dokázali tohle kolo urvat a Forze jsou v problémech. Po veľmi veľkých problémoch, Koty, z takejto situácie Navi dokázali vykorčuľovať, krásne si položiť bombu, Caster Curse, ktorý si vyvolal, no nakoniec sa hráči Navi odišli z vojska doráňaní, ale kolo je doma a dokázali reagovať na prehrané pištolové kolo práve víťazstvom. Teraz v tomto kole majú naservirovaný oveľa lepší nákup ako ich superi, ale proaktívna counterteroristická strana, OK, I like it. Som zvedavý, že či sa to Forze nejakým spôsobom vyplatí do budúcnosti, aj tá 5-7, tuším, že Resulta nádherná, strašne sa mi páči. Takže vidím, že tie skiny na tom sa celkom pekne zapracovalo za poslednú dobu, aj keď ten skin je už asi trošičku dávnejšie v hre. Ale tak čo je pre vás dávno? Pre mňa je dávno 10 rokov dozadu, áno, takže ako... O tom potom.
tretie kolo zatiaľ v pomalšom duchu, ale agresívne pozície týmu Force, ktoré by mohli prekvapiť, ale NPL sa nenechal. Resulta dokázal eliminovať dávku projektilov do jeho tela. Ďalší na poradí bude Krát, ktorý nevystrelil dokonca. Elektronik ho veľmi rýchlo utíšil a hráči Navi na všetkých frontoch zatiaľ vyhrávajú svoje osobné súboje a pomaličky, ale isto uzatvárajú hráčov, ktorí sa nachádzajú na B-čkovom site a prichádzajú dokonca aj z counterteroristického spawnu, čiže tu Force budú mať možno veľmi veľké komplikácie prečítať pohyb svojho súpera. Zorte, jeho příležitost na midu už ale vyhasla. Soupeř, který se nacházel v tom elbow a tady NPL se totiž schoval. Ještě Shelfie, který si tady pro ten kill bude chtít dojít. Nakonec díky odmítnuto. No a Zorte, 1v4, tak co, Ninja Defuse? No, minimálně jedna solidní hlava, kterou už nikdo neodmítne. Byt ještě, pozor, Zortísek se nám tady rozjíždí. Electronic up close, ale ne. Tady nakonec úspěšnější proti Zortemu N4 a Navi si tohle kolo ve finále pohlídali. Ale když tam padly ty dvě hlavičky, tak už jsem měl v hlavě narýsovaný scénář, kde by to mohlo kliknout. Jasné, ako vyzerá, začalo to vyzerať veľmi nebezpečne, lenže škoda neboli defuse kity v rukách retakujúceho hráča. A do tohto kola opäť raz Force budú musieť investovať s veľkou pravdepodobnosťou nulu, tých $200 Jerryho asi veľký rozdiel nespraví. Žiadny stack, možno aktivita okolo midu, vidíme tu hráčov v donate, ten donat určite by som si nejaký šťavnatý dal, ale tu asi pravdepodobne príde flash, ktorý spustí agresiu na mide a jacka, ktoré nám prinášajú hráči týmu Navi. Shelfie jediný, ktorý reagoval, ale tiež umiera a následuje svojich teammateov do sveta posmrtného. Jerry, posledným žijúcim hráčom, no, skrývajúc sa v donáte, hľadajúc a počúvajúc aspoň nejaké kóly svojich teammateov. Tu je minúta 20, minúta 15, kedy sa môžu baviť o ďalších kolách, môžu to brať ako taktický timeout. Jerry nepôjde pre žiadnu proaktivitu. Maximálne, čo by mohol skúsiť, je získať zbraň, ktorá je nám ide, ale verím tomu, že Navi to poistili zahodením tejto automatickej zbrani do bezpečia a že Jerry nebude mať tú možnosť upgradovať z USPčka na nič automatické. Čtvrté kolo, které nám tady doběhne pouze v tom tradičním poklidu. Tady opravdu není vůbec co vymýšlet asi z Jerryho strany. Ten maximálně možná odchytit jednoho hráče, to by byl úplně ten ideální scénář, o kterém si tady můžeme básnit, ale více by rozhodně připisovat neměl. Byt, který navíc jediný na těch nízkých životech, tak to hraje velmi zodpovědně ze sajty. Teď navíc Jerry prozrazen a za malou chvíli dost možná slovo i zneškodněn, vejde platnost, o to se postará, perfekto. No a Navi tak zvládli tohle povinné kolo, trojka na jejich straně a i oni tak se nám tady začínají velmi dobře ukazovat. Za tu teristickou stranu jsou teď na náskoku dvou kol a jejich soupeř prostě musí odpovídat s tím svým fullbuyem, protože jestliže se tady strana Navi dostane do nějakého výraznějšího vedení, tak už bude oheň na střeše. Ale to nechceš, lebo ako strecha, rekonštrukcia strechy je celkom dobrá záležitosť, aspoň čo som pozeral. Takže Force to budú musieť čo najskôr odraziť a teraz príde ďalší súboj z Orte na close. Má v rukách granát, ale aj napriek tomu získal jeden kill, môže pridať aj ďalšie. Príde tam byť spoločne so Zortem, hráči týmu Navi idú po jednom, chcú sa nejakým spôsobom tradiť, ale toto je easy pre Force, ale Simple ešte našiel kill, našiel cestu smerom do B-čkového sajtu, teda A-čkového sajtu, ale trojica, čo Force majú výhodu o jedného žijúceho hráča naviac, plus majú plné životy a nejaké utility. Bomba leží na zemi, po ňu sa hráči týmu Navi budú musieť ešte raz preplaziť, získať ju, položiť ju. Čas na rotáciu tam taktiež je, ale bude to extrémne náročné. Force čakajú na plant bomby, neriskujú zatiaľ nič, len čakajú, čo Navi naopak vymyslia.
Simple! Ne, promarněná příležitost proti Shelfimu. Ten na tohle byl připraven, perfektně se tady dobře otáčí. Zvládá ale pouze jediný kill, Kratotěž přežívá na 8 životech a nakonec vyřešeno. Druhý bod Forze tak přeci jenom přicupitá na jejich scoreboard. A v tuhle chvíli tak dvoukolové manko alespoň kosmeticky je upraveno. Otázkou však je, co v tom kole následujícím. Tam Navi určitě nebudou mít na nějaký extrémní nákup. Maximálně, že by tam došlo k dropu dalšího AKčka probitá, ne, ten nakonec skončí opravdu na Tech9, no, ale zbytek týmu alespoň kvalitně. AKčka, AVPčko pro Simpla, to je to nejdůležitější. Že z tohohle hlediska budou Navi alespoň drobně bojově připraveni a ostatně i ten Tech v rukách byt. A nakonec Mac 10, OK, tak Mac 10, který tam má určitě co nabídnout, takhle up close by tam být klidně mohl překvapovat. Otázkou však samozřejmě zůstává, co tady vlastně Navi vykombinují. Minulé kolo jim úplně nevyšlo. Teď do fullbáje budou muset drobně změnit svůj přístup. Tak to určitě. Uvidíme, ako ten prístup bude vyzerať v kole s číslom 6. Získali kontrolu nad midom, odsmoukovali jedného hráča, ale v donate sa nachádza Resolve, ten dostáva podporu flashu, ale dostáva full blind. Simple ho nakoniec usmrtí a tým pádom ukázal svoju prezenciu, presúva sa smerom pred B-čkový side, dobrá prácička, môže operovať niekde inde, ale Zorte by si mohol počíhať na bita. OK, opäť raz uvidíme asi pomalšie kolo a pomalší priebeh od týmu Navi. Po smoku nečel fyzískava kill na bita. Mid je vyčestený a teraz len hádať, že kde pôjdu týto ukrajinsko-ruský celok. Či to bude B-čkový side, ktorý je už pripravovaný v smoke na zabránenie na toho rýchlejšieho postupu. A čas tika. Tik-ťak, tik-ťak. Jeden ráž na B-čku. Krát spotuje NPL-a. A Navi sa sami dostávajú pod časový tlak. Nie je tam až tak veľa utilit na to, aby si mohli veľmi kvalitne pripraviť site a budú sa musieť prestrieľať silou do sajtu, aj keď bomba rotuje smerom na Ačko, je tu Zorte, ktorý získava double kill a stopol rotáciu Navi, tí prehrávajú ďalšie kolo a veľmi veľká rana, ktorá prichádza do ich rozpočtu, dokonca aj perfekto dostáva pravý hák a nakoniec môže voniať fialky zo spodu. 3-3, srovnáno, Forze drží krok. Ještě jednou, Shelf jeho příležitost na midu. No a Zorte se svým AVPčkem, který to tady neměl zase tak složité, ale samozřejmě nějaký ten jiggle tam prostě ukázat musel a ukázal ji úspěšně. Stejně jako úspěšně dokázal společně se svými souputníky tohle mapou takřka vyresetovat ekonomiku svého soupeře. Tohle budou pouze vylepšené pistolky ve čtyřech případech, dvojice P250, tak Tech9 a Deagle pro Simpla. Tohle vše k celkovému výčtu byt, totiž pouze na Glocku. A Forze, kteří by tady jednoznačně měli brát i ten čtvrtý bod. Přesto nejede vlak. Už jedno kolo, ve kterém nebyli Navi úplně velkými favority opanovat dokázali. Teď prostě Forze zaskočit nesmí. Jerry úspěšně. První predispozice zvládnutá, ještě čtyři pohyblivé cíle, které ale budou. Aktuálně 32. tým světového žebříčku strašit na mapě. A Simple, ten už nám několik hlaviček ukázal a ukáže i další. Jerry tady doplatil na svůj proaktivní pík. Krása. Simple, aj vo Valorante dokonca dokáže zahviezdiť, nielen v Counter-Strike, ale to, že by menil kariéru, to asi zatiaľ neprichádza v úvahu. Veľmi dobrý headshot, ale teraz je čas na Shelfyho, aby žiaril spray control, ktorý nám predvádza úžasne sa na neho pozerať. No a MPL možno bude jeho štvrtou obeťou, pretože on prichádza pomaličky, ale isto do krosu. A Shelfy nemá problém usmrtiť aj najnovšiu akvizíciu týmu na tu Svincere. Dostávajú sa opäť raz do vedenia, jednobodovým rozdielom, trošičku to trvalo a donútili tým na tú Svincere ísť do taktického timeoutu. Čo by si možno ty zmenil na strane Navi? Asi nejsem úplne osoba, ktorá by mala byť relevantne na zodpovězení tohoto dotazu. Všetci jenom tam sú hráči daleko skúšenejší, ale... Alebo v čom by si ty videl chybu v posledných kolách? Prečo to nevychádzalo?
Oni prohráli jedno kolo, které je stálo vlastně ten nejlepší možný nákup. Potom tam samozřejmě párkrát dostali přestříleno, ale to je prostě Counter-Strike. Já si myslím, že tady navíc, že budou poslouchat spíš rady svého kouče, tak stále mají tu příležitost tohle dotáhnout do zdárného konce. V tomhle kole de facto opravdu nebyli tím týmem, který by měl dominovat. Tady se není čemu divit, že ProForce přistála čtyřka. OK, některá ta předchozí kola tam možná nebyla úplně ideálně zvládnutá, ale samozřejmě to je jenom na hráčích, jak si tohle případně dokáží spolu vyřešit. Tentokrát kolo osmé a už o něco lepší nákup Navi. Stále to však není úplně ta plná klasika. Trojice Galilů tomu úplně nesluší, ale naopak. Kalašníkovi pro NPL společně se Simplem mohou být i tou zdárnou cestou. Otázkou je, zdali i proti Resultovi, který zatím drobně pasivně vyčkává v červené. Simple Beat se dostávají do pozice kolem Donatu, trojice hráčů, která aktuálně je má, takřka na dosáh, no a Result. Tomu tady co nevidět, začne ten smoke fadeovat a i on by se mohl do nějaké té akce zapojit. Zatímco Shelfie, ten tady ten smoke má poměrně krátkou chvíli a nemá tam tak mnoho prostoru, co z toho Donatu vymýšle. Teď Result, ale s Pražen elektronikem Beat si připíše Jerryho. No. Nějaké ty refragovačky a refragovací potenciál absolutně vyhasl v rámci okna neboli Red Roomu, chcete-li. Krát ještě z banánu, z toho Bčkového backsideu chtěl případně alespoň drobně urovnat to skoro, ale to se nedaří. Navíc sám padá na Bčkovém položišti a Shelfie společně se Zortem, ti už by tady jednoznačně měli pouze saveovat. Tak, je veľká škoda, že teraz neprišiel, neprišla žiadna reakcia od týmu Force, jednoduché killy, ktoré získali Simple Beat a Electronic, všetky v podstate open fragy, zmocnili sa midu, zmocnili sa Bčka, položili bombu, vyrovnávajú skore a nakoniec aj tá taktická pauza, ktorú si zvolili, tak nakoniec priniesla efekt. Zatiaľ nezomral ani jeden z hráčov teroristického týmu a vyzerá to tak, že by to teoreticky mohli aj ísť dopredu Hanky. Shelfie ale získava kill. Zorte takisto, rozoberačka MPL získava elimináciu smerom na Shelfieho. No a Zorte sa bude musieť veľmi obraciať na to, aby prežil. No aj mu sa darí, krásne killy, ktoré si pripisuje na svoje konto. Jedna jednotka proti Perfectovi, ale čo z toho, keď bomba explodovala Navi. Vyrovnávajú skóre opäť raz, ale prišli o celkom poriadny arzenál zbraní a tento nákup, ktorý príde v ich podaní, nebude úplne ten pravý orechový. Čtyři čtyři a webečko pro Zortého, na druhé straně odstřelovací puška chybí. Tam ale nechybí, byl ten důležitý bod, ke kterému se Navi zde v minulém kole dostali, Simple proaktivní končí. Stejně tak končí Electronic. A Jerry, který si tady připsal velmi důležitý double kill hned takhle ze začátku v Sunroomce. Tohle může být nepříjemné pokračování pro Navi do pokračování tohoto kola, zvláště padl Simple, jeden z těch hlavních strůjců. Úspěchu zejména tady na mapě Overpass, tam se mu dařilo více než dobře. Teď by na to více než rád navázal, ale v tomhle kole už ten prostor nedostane. Otázka je, co jeho další spoluhráči. Jerry totiž trpělivě v caveě. Je tam připravený i Shelfie a společně s nimi v Bčkovém bombsiteu i krát. Tohle hlediska pro Navi takřka neproniknutelná obrana, která tam na ně čeká. A navíc, jak jsem zmiňoval, Jerry, který je při chuti, tohle bude jednoznačná hlavička nabita. Krát tady pouze možná číhá na nějaké to info, teď jsem úplně nepochopil to koukání do země. Možná nějaká možnost odhalit takhle hráče čupějícího ve smouku, ale detailně to opravdu nepovím. Případně nějaký ten anti-flash, kdyby se hráči flashovali přes ten smouk, ale to se neděje. Shelfie krát nakonec si tohle rozdělí pro sebe a Force tenhle bot pro sebe urvou. Urvali si ho clean and easy, nie je k tomu čo dodať, veľmi zaslúženie, takže je to také ako na hojdačke, raz to je bot pre tým Navi, raz to je pre tým Force. Zaslúžený double kill, Jerry
3 kily nabitá a už potom len poistenie, usedlanie sa na sajtoch, neriskovanie, nevyťahovanie, neísť už po ďalšiu agresiu, početnej výhode a kontrola, ktorú Force nadobudli práve tým clean and easy kolom proti plnému nákupu Navi. Teraz opäť raz nebudú mať čím ohroziť a zatiaľ ich teroristická strana sa podobá skôr na začiatok teroristickej strany na mape Overpass, kedy tá identita tam chýbala, ten nápad tam chýbal, lenže následne prišiel nejakým spôsobom impuls, ktorý ich roštartoval a začali vyhrávať kola na teroristickej strane. Uvidíme, koľko bude trvať napríklad v tejto prvej polovici, kým sa dokážu dostať do toho tempa a do takého pracovného tempa. Žiaľ, ani v tomto prípade Bitovi sa nepodarilo poslať ďalekonosnú na Shelfieho, umiera a všade na mape zatiaľ Force získavajú killy proti Navi. Ostáva už len Electronic, ostáva NPL. Tí stále snažia poslať ďalekonosné, ale ani jeden z nich zatiaľ nie je úspešný. No a NPL ostáva na Deagle, vyskúša to aj on. Aj on umrie proti Shelfiemu. Ten si pripisuje quad kill, easy peasy, lemon squeezy, Force dostávajú na šestku a Navi stále ostávajú na štvorici budov. No, pravdu, tady jsou Force tím týmem, který jakoby abuzoval counterteroristickou stranu na téhle mapě, minimálně v těch posledních dvou kolech. A v tuhle chvíli tak jsou v zaslouženém vedení a ten nákup pořád není 100%, Navi většinou sledujeme tu trojici Galilů, dvojici AKček, OK, hovoříme o nějaké té Galilmetě, ale tady prostě potřebují Navi co možná nejlepší nákupy. Ale přeci jenom dokáží ty Galily přetavit v úspěch, zatímco Resolt ale tady dokázal odkutit alespoň Simpla. Do toho wallbangy úplně zdárně nekončí a 2v2 retake. Byt na backsideu připraven na nějaký ten flash pro Perfecta, nakonec tahle myšlenka odmítnutá. Perfecto ve finále pouze jiggle peek na rampu. No a tady už nějaký rozhoz retakeovací utility pro Forze, ale dobrý smoke, který tady přiletěl. A tohle znamená odmítnutí celé té proaktivity. Tady si ještě Perfecto bude dávat pozor na to, aby sám nepadl k zemi, ale Resolt se Zortem tyhle zbraně už usejvovat zvládnou. Ještě další kala navrh pro Perfecta, ale hlavně pátý bod na to Zvincere, který zde znovu atakuje ten bodový zisk jejich oponentů. Ale Shelfieho na 17 killech, toho zatím určitě nikdo z hráčů Navi nemá ani na dostřel. Zatiaľ nie, ale Navi zatiaľ bojujú a nechávajú Force utiecť na nejaký výraznejší rozdiel bodov, takže možno, že uvidíme aj najtesnejší možný rozdiel, čo by bolo super pre Navi, pretože na teroristickej strane získať 7-8 bodov by bolo asi viac než ideálne, aj keď ja som počul štatistiky, že začína v EPL-ku dominovať práve teroristická strana na tejto mape, čo je pre mňa trošičku zvláštne, ale štatistiky niekedy nepustia. Aj keď vyšla táto mapa, tak bola silno city-sided, potom prišiel Revolk, ale je možné, že tie týmy sa už naučili na teroristickej strane zahrávať oveľa viacej taktik a výraznejšie tým trápiť obranu svojho súpera. Vždy ale musíme myslieť na to, že je to tým od týmu, takže môžeme povedať, že to je T-sided, ale Navi T-side nemusia mať veľmi dobrú a za counterteroristov majú veľmi dobrý pohyb a dokážu to práve ukončiť po výmene strán a naopak to isté platí aj pre Force. Zatiaľ sa neženú nikam dopredu. Zorte má veľmi náročnú, ale nečakanú pozíciu. Pokiaľ myslí, je dosť veľká pravdepodobnosť, že si ho tam hráči Navi vyhantia, ale tí sa skôr fokusujú na to, aby rozhádzali B-čkový side a skúsili ho dobiť. Opäť raz silou, ako aj v predošlom kole, kedy rýchlo nabehli na side, vyčistili svoju konkurenciu a potom len udržali B-čko pred možným retakeom. Molotov, který jakoby měl zpomalit celý ten rozhoz, nicméně na ten tam došlo přesně v moment, kdy Molotov přistál do rampy a perfektně natajmovaná situace ve prospěch týmu Force, tady budou na problémech, padl totiž další z jejich hráčů navíc NPL minus a Simple s Electronikem, ne, ti míří za savem, dokonce Electronic padá k zemi a tohle je sedmý bod, který si zde Force dokázali vynutit a velmi šikovnou cestou.
opravdu prvně ten Molotov, potom i Killy, které zvládli dokončit. A Resolt, ten tady sice odchycen Simplem, ale jeden kill. To je úplná pohodička, tady je zatím Forze s tím týmem, který opravdu ve sletu posledních kol byli spíš stranou, která udávala celkové tempo hry. Teď navíc hlediska ekonomiky na straně Navi by si mohli připsat i 8. bod a tedy tak nějak potvrdit možnost vyhrání první poloviny. Na Simplovi som trošičku videl frustráciu. Hráč, ktorý bol v minulosti známy svojou toxicitou ešte predtým, než prišiel do týmu Liquid, veľmi žiarivú budúcnosť mu nedávali. Je to niekedy problém práve pri profesionálnych hráčoch, ale aj pri normálnych hráčoch, kedy tú kontrolu prevezmú emócie a nedokážeš hrať potom s čistou hlavou. Potom si nervózny z toho, že sa ti nedarí, a potom sa ti nedarí, pretože si nervózny. To je ten horší prípad, ale stále mám rád na Counter-Strike to, že môže počas priebehu prísť taktický timeout a zasiahnuť do toho coach, ktorý to môže ukľudniť, a Blade je určite tým typom coachu, ktorý to vie veľmi dobre ukľudniť, takže hlavne ten kľud musí prísť. Navi v tomto kole nabiehajú do guliek svojich oponentov, dostali zatiaľ nádherne vysprejované, Resolve nebude mať problém, dokonca si dinkne aj svojho spoluhráča. Voilà, za pár sekúnd máme ďalšie kolo, predtým Force. Blesku rýchle, koty. Bylo vyčištěno, náběh na long, nebo přes A-holes, chcete-li, tak prostě nevyšel. Clean and easy, 8. bod získaný. Tohle je přesně to, co tady borci z Navi nechtěli, naopak borci z Force hledali. A zase taková ta Galil meta, která tady přichází v úvahu, čtverice Galilu, která půjde dopředu, Shelfy zvládne zabít pouze jednoho ze svých oponentů, Jerry ale odpovídá. Tohle jsou refragy, které nakonec ale budou favorizovat právě zase. A znovu tu counter-terroristickou stranu, Resolt, Jerry, Zorte, to je lístek na straně Force, který bude moci díky odmítnout jakoukoliv proaktivitu NPL společně s Perfectem. Ale opravdu v tom celkovém rezultátu zase Force prostě o ten krůček blíž zisku svého 9. bodu. Jsou tady tím týmem, který udává tempo hry. Zatímco Navi, ti se z největší pravděpodobností pouze marně budou snažit o ten úspěch. Samozřejmě už jednou jsem to takhle jinxnul, zvláště na Bčkovém bombsite se nachází pouze Jerry na M4 a 61 životech. Takže to by teoreticky mohl být úspěšný recept pro Perfecta společně s NPLem, když získají rychle ten kill. No ale pozor, Resolt už tady rotuje a tak nějak tu ideální chvíli prováhali. A co nevidět, tak by měli padnout i k zemi, Resolt tady prostě půjde dopředu. Ty killy, co nevidět, by měli přistát, vzhledem k tomu, že hráči jsou staklí v rámci Kyvy, budou muset jít dopředu. Ještě neúplně ideální smoke, Perfecto tady padá, NPL sice zvládá jeden kill, tady ale bezprostředně po položení bomby by měl být odkráklován Jerrym. A to se nakonec i stane. 9 pro Force a zatím velmi kvalitní counter-teroristická halfa. No já musím s tebou souhlasit, že zatím nedávají vůbec žádnou šancu týmu Navi, a nevím, že či Navi tak hrají zle, alebo Force hrají tak dobře. Ale výsledok je zatiaľ jednoznačný, 9-5, možno to skončí 10-5, tak ako skončila prvá polovica, len v opačnom garde pre Force, a možno, že sa nám vymania mapy, že týmy získajú mapu svojho supera a nakoniec sa bude rozhodovať na mape Inferno, čo ty si aj celkom predpokladal, že by sa reálne mohlo stať, lenže asi sme nepredpokladali, že by si týmy vymenili mapy, ale tu len dokazuje sa to, že 32. tým môže zahrať proti 5. týmu a dokonca dávať mu celkom na frak. Ešte otázka, ako to bude vyzerať samozrejme po výmene strán, či to nebude jednoznačná jazda podaní Navi. Na to si ešte budeme musieť počkať, pretože tu máme 15. kolo, čo je posledné kolo prvej polovice. A tak uvidíme, či sa Force podarí aj v tejto neľahkej situácii, kedy sú v početnej nevýhode, zakončiť prvú polovicu dvojciferným bodovým ziskom. Ozor, to je tady v dobré pozici, ale jeho flick
Ten úplně ideálně doručen nebyl, hráz, tak 4v2 umocněná situace. Právě pro natuzvincere Shelfy, který se nachází v Donatu, ten dost možná nebude korunním princem celé situace, protože se radši nachází zase znovu spíš kolem Bčkového bombsetu. Teď nakonec ale kill přece jenom doručí, ale pouze jediný a to směrem nabita. 11 životů však vypadá jako neúplně ideální počet k tomu možnému pokračování v tomto kole a pouze cesta za savem, která tady Shelfyho bude čekat. Jerry tak posledním střípkem v ohni, který zde ještě něco může dokázat, ale ne. NPLová hlava tohle celé rozhodne. Šestý bod, tak bude na světě 9-6 výsledek, dost možná té první poloviny. Protože samozřejmě tady Shelfy úplně saveovat nemůže. A tady určitě. Na vystou šestkou mají dobře nakročeno. Tomu, aby po změně stran mohli atakovat svého oponenta, aby tady dokázali ten výsledek dotáhnout do zdárného konce. Simple. Ukončuje stylová hlavička. A jak jsem zmiňoval, 9-6 ve prospěch týmu Force a Navi, kteří budou trpělivě vyčkávat na svou kantetristickou polovinu, kde určitě ještě něco s výsledkem zápasu mohou udělat. Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. Switch goes, how do y'all speak when they need some? Then when you need them and they gone ghost. They want the money and big rolls. They use your name for a quick post. The same ones that told me to quit rap. I saw this shit, man, it gets old. But for now, I need a shot with no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for taste. I need a shot with no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got some money to make. Got what it take, so I gotta take it all back. I told them I need my pay, I need my 50 for taste. Prvá polovica skončila 9-6. Stále ešte možnosť pre tým Navi dohnať svojho oponenta. Po nie veľmi ideálnej teroristickej strane sa ale teraz presúvajú na counter teroristickú stranu.
snáď vykročia do nej pravou nohou. Inak je dosť veľká pravdepodobnosť, že keď zopakujú výsledky z teroristickej strany, tak sa pozrieme na tretiu mapu a ňou je Inferno. Pri mikrofóne Jafre spoločne s Kotym. Koty, vítaj späť. Poďme na to. Let's go, vítam zpátky. A poďme na to druhé pistolkové kolo v rámci mapy The Ancient, celkově tedy logicky pistolkové kolo s pořadovým číslem 4. A jak jsi zmiňoval, stav 9-6, který tady sice favorizuje Forze, co se týče toho rozdílu, který chybí jednotlivým týmům k získání 16, ale přeci jenom je to ta teroristická strana, která by mohla být drobně problémovou, ale dobrý split do táčkového bombsiteu, který však byt, alespoň drobně zpomalí elektronik, ještě z toho velkého čistka. Čistka o 106, která tady byla absolutně, nechápu jak, umožněna hráčům Navi, kteří dost možná perfektním aimem absolutně vymazali všechny možné trumpy hráčů týmu Force, ale pozor, ještě na Resolta, ten už v mnoha situacích byl hodně při chuti. Aktuálně z 1v5 si dělá 1v3, perfekto na svém jiglu, pouze spotuje a drobně poškádlí Resolta. Ten tak musí jít ale za bombou. Na časomíře těch vteřinek více než dost, aktuálně nějaká ta 3/4 minutka do vypršení tohoto 16. kola. Result ale tady půjde na kontakt. Tak to byla nechuťárna na Simpla. Tohle bych dost možná zvolil i nějakým tím playem mapy, protože takováhle hlava, to se jen tak nevidí, ale byt. Ten Result zase posadí hlouběji do židle, ale prosím, dejte nám tam ten replay, protože tohle byla hlava jak z Partesu. Čakáme, čakáme, že či nám to tam ponúknu. Dúfam, že nám to ešte ponúknu, pretože fakt tá hlava, možno, že to ani kamery dokonca nezachytili, aké to bolo rýchle, alebo ešte to musí spracovať práve ten video editor, ten cutter, takže možno ešte v priebehu kola číslom 17, a keď to bude už také, že pokľudnejšie, tak nám ukáže práve ten headshot. Takých headshotov sa vyda celkom málo, a o to je to príjemnejšie vidieť len tak, že plikneš a náboj padá niekde a ten crosshair podľa mňa ani nebol na hlave oponenta, ale stalo sa nejako, zakrutil tú strelu ako vo futbale, takže, alebo v pingpongu, záleží ty podľa svojho gusta. Yes, pinec je najlepší. Ale 17. kolo, kedy nákup na strane Force je více méně zaujímavý, jedno jediné AKčko, Hero AK v rukách Shelfieho, ktorý je, dajme tomu, že takým Herkulesom týmu Force, 22 kg, 8 smrti, že by zobral všetku zodpovednosť na svoje ramena a doviedol Force k víťazstvu v kole číslom 17. Nenahká to úloha pred ním, ale on sa jej chce zhostiť čo najskôr. Krada používa ako bait a on bude musieť získavať tie killy a úspešne proti elektronikovi, takže jedna zbraň navyše získaná, perfekto, ešte stále tancuje okolo boxu, veľmi dobré killy, ktoré padajú do tábora týmu Navi. NPL dokonca musel vyťahovať pištoľ a perfekto mu krásne kryje chrbát. Hráči týmu Navi to aj v tomto kole zvládli a pripisujú si kontaktný bod, jeden jediný bod, ktorý ich delí od toho, aby vyrovnali skôr na 9-9. No, tady už se to začíná stávat. Nepříjemná situace pro hráče Force, kteří teď musí odpovídat zase takovým drobně lepeným nákupem. OK, čtvrce Kalašnikovu, ale Marisol to tak nějak nezbylo. Ten tam má k dispozici pouze Tech9. Zbraň všech zbraní. Vylepšená pistolka, u které mnozí volají po nějakém tom nerfu. Zbraně, kterou jde v poklidu přehrát, ne už tolik AKčko i přesto, ale za pomoci byta. Tak Electronic zvládne ten kill doručit, stejně taky byt pokračuje na krada, teď právě Resolt na Tech9. Ale nemá tam dostatek prostoru k tomu, aby vnikl do sunroomky se svým oponentem, zatímco Jerry ten už se na Ačku nachází za tou Xboxou. Pokud může jít nepříjemně dozad svým oponentům a Resolt tady teď dělá velmi záslužnou činnost. Podívej se na to, kde už Jerry je. Tady byt je jediným hráčem v jeho oblasti. A na toho by si Jerry klidně mohl počíhat.
Tohle bude hodně zajímavé, jak se vlastně hráči rozhodnou si celou situaci odehrát. A Jerry, ten si neskontroloval tento úhel na counter-teroristickém objevišti a rázem tak za to zaplatil svým životem. Tohle je nepříjemná komplikace, ale Bumplen by z toho být rozhodně měl. Tady Riso, co nevidí, to už docupitá se C4 a ve svých náruči přímo na Ačko. Dokáže tam správně naťukat kýžený kód a teď posplentovka dvojice Kalašnikovů, které zde mají hráči Team Force dispozici a Resort nachází první kill, nachází druhý. Elektronik sice odpovídá svým fragem na Shelfyho, ale tady Resort určitě v hratelné situaci doručí totiž třetí. Je stavě jednička proti Bitovimu, ale nevyjde. A Navi srovnávají se svým soupeřem krok na 9-9. Ako ja som videl Resolta, ktorý to klačne sám, je v podstate 1v4, lebo jeho teammate nespravil nič. Už keď zabil elektronika, vedel, že elektronika musí čo najskôr dostať a musí sa otočiť o 180 stupňov. Žiaľ, nebolo to ani dosť nábojov, ktoré mal Resolt a taktiež bol úplne otvorený na svojej pozícii. Nemal sa o čo kryť, aby nemal problém ho usmrtiť dávkou projektil. Vyrovnané skóre, Navi začínajú za counter-teroristov veľmi pekne, aj keď toto kolo nebolo úplne ideálne, v 4v2 skóru zakopli, už takmer vyhrané kolo, ale wow, mne sa zatiaľ ten zápas po výmene stran páči, Force stále neprestávajú, tlačia na Navi a vidíme ich chuť vyhrať túto mapu, aby sme sa pozreli na Inferno. Škoda, minimum alebo tie detaily len rozhodovali o tom, že ktorý z týchto tímov vyhrá to predošlé kolo a nakoniec sú nimi 5. najlepší tím sveta Natus Vincere. Kolo 19. ale drobně inou písničkou. Minimálne do začátku kola totiž Force vstupují mnoho pomalej a dal by se říct, i že více zodpovědně. Teď tady Result společně s Shelfym, ale up close na té rampě, nicméně ze smouku se vydoří jako první Result. Shelfy tak má příležitost získat ty killy rovnou dva. NPL však dominuje právě z té kejvy. Náhrada už však stačit a připravený nebude. Proč neplentl bombu? Tady před položením bomby ještě, neříkej mi, že tohle bude krát overfinkovat a že otočí na Ačko. Tak tohle je absolutní majstrštyk, co se týče nějaké té counter-strikeové to jsem neviděl vlastnosti ještě. A takovéhoto umu. Já jsem viděl něco podobného, tuším ve skupině B, kde střílela Furia a Art podobně šilenou rotací totálně zazděl celé kolo. Myslíš z banánu na Ačko? V posledních sekundách? Ne. Na Miráži absolutně otočili z Ačkového sideu směrem do Bčkového upu, do Bčkových upů, nebo lépe řečeno jeho spoluhráči byli na Ačku, on jediný šel právě na to Bčko, no a tam selhal. Tady však selhal drobně krát v téhle strategii, Elektronik totiž padá k zemi a Zorte. 1v1 proti Bitovi, 20 vteřin na časomíře a Bit další 1v1 duel zvládne. Tak Bit zachráncem těch posledních kol, který dopracoval svůj tým už k 10. bodu a na to, že má 9 killů, tak se ukazuje, že opravdu ten impact je o mnoho důležitějším. Velmi prešpekulované od týmu Force. Mali položenou bombu na Bčku a nakonec se jim nepodarilo ani položit. Majstrštyk, který až tak velmi nechutil divákom a fanušikom týmu Force. Naopak tým Navi môže sláviť, že dokázali využiť túto menšiu chybičku týmu Force a získať teda vedenie na counter-teroristickej strane. Sú zatiaľ 100% aj v tomto kole to vyzerá celkom sľubne, pretože Simple si už pripísal prvý kill, ale následne padá na Jerryho. Projektily lietajú vzduchom ako šialené a Elektronik je na tom veľmi zlé so 16 životmi, ale opäť raz Bit. Bude ďalej pokračovať, je vo veľmi veľkých problémoch, snažia sa ho tam zakliesniť, ale jemu sa podarí ešte ujsť celkom do bezpečia. Elektronik prekvapí od Xboxu, jedného, druhého už žiaľ nie, pretože Jerry je presnejším a Zorte prekvapuje Perfekta, takže pozor, pretože to ešte môžeš skončiť všelijako, ale Navi uhasili pokusy týmu Force a získavajú 11. bod stále. Koty stále sú Navi 100% po výmene strán.
11. vodíček na světě. A rým, který jsem chtěl předložit, tak mi tak nějak vypadnu z hlavy. Nevadí, každopádně, jak jsi zmiňoval, 100% hráči Navi právě za tu defenzivu, a tohle je ten scénář, který známe z mapy Ancient jako takové. Je to prostě mapa, na které counter-teristická strana umí být hodně silnou, hodně problémovou. No a teď krát tento zažil na vlastní kůži pouhých 6 životů, se kterými bude pokračovat do 21. kola. I Jerry dostal nějakou tu dalekonosnou cinkačku, který se něj nakonec nepostará. Je to totiž Perfecto, který na rampě bere za 2. A ještě Simple z bojky, tohle dehonestace celé Bčkové proaktivity. No akrát co z toho, že je na Ačkovém bombsiteu, tady ten lurk asi nebude mít úplně dlouhého trvání nebo jakékoliv výraznější akce na úspěch. 6 životů prokrada, stejný počet jako zatím byl schopen nastřílet killů, a bohužel bývalý hráč týmu Entropic tak v tomhle kole, nejenom v tomhle kole, ale v téhle mapě celkově zaostává zatím starým trendem. Teď ale dobrý prejím nabita, který mu tu hlavičku vynese. Že by savenuté AKčko, to by samozřejmě bylo fajn, ale Kradovi vstříc 10. bodu Force asi úplně velké šance dávat nemůžeme. Posledních 40 zeři na časomíře. A Krad možná se sice bude chtít dostat na blízko k Perfectovi, ten na 4 životech to taky nemá úplně jednoduché, ale jeho pozice za bednou by měla být dostatečnou k tomu, aby si jej Krad nevšiml. No, perfektní timing Perfecta. 12. bod na světě, takřka clean and easy, jediný bit, který tam na Krada padnul. Tohle je koncert, tohle je hotový koncert, který elektroniková banda aktuálně ukazuje. Proti tomu to se velmi ťažko hrá. Ti takéto spraydowny posílají. Force nemali šancu, ale nemali ani veľmi dobrý nákup, takže ďalší taktický timeout, druhý zo 4, ktorý využívajú hráči týmu Force. A musí prísť čoskoro zmena, pretože zatiaľ 0 získaných kôlov po výmene strán za útočnú formáciu. Mi to trošičku pripomína tým G2 eSports ešte v roku 2021, kedy nedokázali, ešte keď bol Alexi B v týme, tak nedokázali získať takmer ani 5 kôl, ani 3 kola nedokázali získať za teroristickú stranu. A veľmi sa trápili na tej teroristickej strane. Teraz už to asi pravdepodobne je trošičku lepšie, keďže sú teraz momentálne najlepším tímom sveta. Neviem, či aj v rankingu, LTV rankingu, ale v mojich očiach určite, pretože posledné turnaje sa im podarilo celkom pekne vyhrať, a hlavne Monesi veľmi krásne ukazuje svoje performancie, to hráč, ktorý sa vyšvihol za posledné, no koľko, 2-3 roky z nuly na maximum. A to ešte nie je koniec. Přesně jak říkáš. Teď ale samozřejmě se pojďme věnovat možné akci v 22. kole. Velmi blízký trojblok, který ze strany Force, chtěl jsem říct, postupuje, ale on moc nepostupuje, on se spíš tak plazí směrem k midu. Teď už ale možný explode právě na tuhle středovou pozici, který se postará zejména Krát, který tam jde jako první, ten ledoborec celé formace. Elektronik ale v červené odchycen. Tady byl Sorte připraven na pozici svého oponenta a rázem to dává Force o to více prostoru, kam vlastně zamířit. Byt tady v kabi, Perfecto ještě připravený na rampě, jeho pokus o shoulder peak, ale nenabejtil žádný výstřel nebo něco takového, ale podívej se, hráči ve všech třech případech míří přes tu cave, a jestliže byt odhalí tenhle postup, tak by mohl zahrát velmi nebezpečnou lurkovací pozici, ale ne, byť tohle úplně ideálně nečte, Perfecto tak musí přidávat killy, to se taktéž úplně nedaří. No a pouze jeden za jednoho, Zorte však odhalen. Tady by ten timing našel více než dobrý, a Shelfy, jedna V2 pro tohoto blondýna. A ve službách týmu Force a oba jeho oponenti postupují pospolu. Ukrajinská síla Simple a Byt, která se teď žene na svého oponenta směrem z té cavey. Shelfy to hraje trpělivě, tady by teoreticky mohl na timing někoho odchytit. Obita se postará o Simple a taktéž. A Shelfy, který tady zvládá doručit první kolo za teroristickou stranu ve prospěch týmu Force.
Nádherný double kill od Shelfieho, takže jeho formička ostáva aj na teroristickej strane a stále je to hráč, na ktorého sa môžu Force momentálne spoľahnúť. Ďalší taktický timeout, svetielko nádeje, ktoré teraz vyblíslo na strane týmu Force, že nie je všetkým dňom koniec a svoju úvodnú best of trojku môžu dotiahnuť kľudne aj do tretej mapy. Dámy a páni, pokiaľ ste fanúšik týmu Force, ukážte svoju podporu. A pokiaľ ste si možno aj na nich stavili huhýkov, tak ukážte taktiež podporu. Ale myslím si, že je nám veľmi jasné obidvom alebo všetkým nám stovkám, ktorí sledujeme tento stream, že viacej fanúšikov tu budú mať asi hráči týmu Navi. No, to je pomierne možné, ale samozrejme uvidíme, jak na tom bude tá celková realita. Ale ano, jak zmiňuješ, Navi je asi známější a oblíbenější značkou i v rámci našich končin, přeci jenom akvizice Guardiana, který tam střílel na AVPčku. To je taky součást historie této ukrajinské organizace. Teď však kolo 23. a kolo, ve kterém by to měli být naopak Force, kdo bude udávat tempo hry. Simple, Hero Op. Zbytek pouze vylepšené pistolky, Perfecto, dokonce úplně na suchu. Ten tam nešel pod hranici 2000. Zůstala přesně na ní. NPL Result tady nejsem si jistý, jestli tam našel třeba nějaký pixel. Odkud NPL zahlídnul. Každopádně je to Simple, který nám otevírá tohle kolo na Jerryho. Kill, který jsme bohužel neměli možnost zaznamenat. Sáčkového sajtu směrem do donatu a tady už to uvidíme. Result totiž úspěšný proti NPLovi. Simple navíc v jedničce osmouková na dobrá exekuce celého Bčkového položiště. Ne úplně ideální smoke, který tady ale dopad. Elektronik zkoušel tam obstřelovat plentujícího hráče, nakonec se mu to však nepovedlo a tady se bude to vyposejvovat. Force tak dočkají svého 11. bodu. No a Navi těm může začít tímto kolem teď do bod. Áno, máš pravdu. Aj napriek tomu, že Simple získal prvý kill, tak Bčko padlo do rúk teroristických. Ďalšie kolo už by mali mať oveľa lepší nákup ako práve v tomto kole. Tak opäť raz sa nám ten záver tejto mapy začína trošidlinku zamotávať. A Force získavajú druhé kolo v rade. Potrebujú ale získať minimálne ešte jedno, aby už úplne zresetovali ekonomiku týmu Navi, aby získali aj od Simpla tú snajperku a zničili všetky finančné rezervy, ktoré Navi momentálne majú. Tie všetky investujú do tohto kola. Nevidíme taktický timeout zatiaľ. Nie je potrebný na strane Navi. Každopádne ešte niekoľko taktických timeoutov k dispozícii majú v prípade núze, ak by sa to otočilo prospech týmu Force. Takže vidíme na obidvoch stranách adekvátne nákupy. Skoro to isté majú týmy, aj keď možno trošičku lepšie sú na tom teroristi, ale nie je to nejaký veľký výrazný rozdiel. Jedna lepšia automatická zbraň, ale a to možno, a pevne verím, nebude rozhodovať, ale rozhodovať bude práve stratégia týmu Force, či sa im podarí teda opäť okabátiť svojich oponentov alebo nie. No, dobrý popleš směrem do toho midu. Elektronik reaguje v úzovkách pouze smokem. Nate, který totiž vyslal na své oponenty, tak pokud se nemýlím, možná nikoho ani nehitnul. No, tady však permanenci Simple, který z donatu nachází a úvodní kill směrem na Resulta. Kdyby to zkusil takhle na blind? Ne, nakonec ne. Jerry společně s Kradem se tak mohou propracovat až do červené a bit. Tak tady bude mít nějakou tu prácičku, jeden kill zvládne. Vypadá to, že čeká i dalšího z hráčů, ale Jerry, i přesto, že přišel o hlavu, tak nakonec svůj souboj dokáže vyhrát. Reakce i v podání Shelfieho směrem na Elektronika. Simple stále v donatu, to jeho pokračování tady nebude vůbec jednoduché, navíc Smoke, který tady přichází na úrodnou půdu, ale pokrytí midu a tedy i Jerryho. Rázem ale položená bomba, tahle 2v3 rozhodně hratelnou ze strany hráčů Force. Zorte tohle musí trefit, tak se jí stává. No a NPL, tentokrát bok po boku se Simplem, Zorte to tam zkoušel přes nepříjemnou mezírku.
NPL, ale díky, ten tu svou vlastní smrt odmítnul, stále to tak nějak bejtí pro Simpla, který se chce dostat do sajtu, teď už NPL půjde dopředu, zkouší tam poslat nějaký ten defuse, NPL to drží, ale Shelfy se Zortem. Tohle je zkušená dvojka, která, no minimálně na Shelfy už 30k, 17 kilů z Horteho také, bok po boku s Rysoltem druhý nejlepší počin ze strany Force, ale to důležité, a tedy 12ka. To je už tím tématem, který v Force nikdo vytknout nemůže, protože sledujeme srovnaný početní stav, a to po 24 odehraných kolech. A stále neprišiel taktický timeout od týmu Navi, to som čakal, že keď prehrajú toto kolo, že to príde instantne. A Force začínajú tlačiť, začínajú navyšovať tempo, teraz príde reakcia z týchto pištolí, ale nepresný MPL, nepresný perfekt. Dobre, jedna hlava vypadla, ale stále žiadna výraznejšia stopka. Tým Force mohli dostať cez obranu a krásne teraz položiť bombu. Dvaja preživší na strane Navi už len pôjdu a robiť škodu, získať možno nejakú automatickú zbraň, vylepšiť svoju pozíciu do nasledujúceho kola, ak sa im teda podarí prežiť, pretože ani to nie je úplne isté. Simple len na 12 HPčkách a kolo je u konca, už len počkáme na výbuch bomby. Force získajú 13. bod a sú o čosi bližšie k víťazstvu na tejto mape. No, údajně tam mám nějaký drobný desync, co se týče nějaké té časovačky, tak zkoušel jsem restartnout celý ten přenos, zatímco Result už tam nasolil dvě hlavy. A Force si připisují svůj 13. bod, Shelfy 31 kilů. Vypadá to, že hozená rukavice pro Simpla, který na overpassu nastřílel kilů 32, tak... Shelfy, na to, že aktuálně sledujeme stav 13-12, je na tom o mnoho lépe. A tento hráč tak by mohl pokořit dosavadní rekord tohoto zápasu na střílených killech. A Navi v problémech, možná i proto reagují svou taktickou pauzou. Teď si ale nejsem úplně jistý, jak to je s těmi terčíky. Prvá. Je to první, že? Tak neviděli jsme od Navi tři taktické pauzy, to určitě. Viděli jsme tři taktické pauzy pouze ze strany týmu Force, takže opravdu. Ze strany Navi, i když. Dlhá to mapa a naše paměti nie jsou až také daleko siahle, ale mně se nezdá. Viděli jsme tři taktické pauzy. Od Navi. Od Navi. Váže. A to za stavu 4-3, za stavu 7-5 a za stavu 12-13. Teraz. Ještě jednu, no. To je přesně ono. No, každopádně teď pojďme rovnou do akce. Byt, který tady má příležitost na result, a ten, ale ten kill dokáže najít. Wow, no a rázem je to početní výhoda právě pro Force. Dobré pokusy o děrovačky Krasmouk od Elektronika. Málem to srovnal do 4v4 bombu, ale už pokládat hráči Force mohou a samozřejmě i budou. C4 roztikána, hráči dobře připravení v tom donatu, je tam Result, je tam i Jerry. Tohle je situace hodně nepříjemná pro Navi do toho celkového retakeu. A tady to vypadá, jako by se samotně hráči šli stáhnout, je to tak. Force se dočkají 14. bodu, protože Navi do této neprostupné obrany kolem Ačkového bombsiteu se nemají jak provlíknout. No a Force, ti budou na mapě soupeře hrozit možností vzít tohle pro sebe ještě krát, který eliminuje Elektronika. No a tady, Navi v obrovských problémech, co z toho, že sebrali extrémně dlouhou sérii úspěšných kol od jednoho momentu. Je to takřka pouze jediný tým, který tady máme na serveru, a tedy tým Force, kteří to dokázali znovu zvrátit ve svůj prospěch. A od stavu 9-12 tak neprohráli ještě ani jedno kolo. To je zaujímavé, zaujímavé, ako ja si myslím, že je dobrý kol od týmu Navi ísť do retakeu, ja by som hneď 4v5 išiel do retakeu po položenej bombe. Navi ešte vyzerali, že by chceli získať nejaký rýchly kill, možno to vyskúšať, ale ten rýchly kill neprišiel, Elektronik úplne zbytočne to fightil proti Kradovi ako jedna automatická zbraň minus, a vidíme na strane Navi, že majú veľmi limitované utility. Ten rýchly postup Force úplne prekvapil Navi,
ktorí chceli trošičku spomaliť, chceli sa trošičku lepšie porozmiestňovať a získať kontrolu nad tým zápasom a Forest reagovali rýchlejším útokom, ktorý nakoniec vyšiel. Teraz sa vraciajú späť do tých už zabehnutých kolají a to pomalšia hra. Určite nie taká pomalá, ako Navidam predvádzali na prvej polovici, ale oproti tomu, čo sme videli v predošlom kole, tak je to pomalší postup. A uvidíme. MPL takto riskoval a zobral si 50% životov. Nakoniec nikoho nenašiel, ale perfektno, no naopak, dvojica killov. Observer nám trošičku zaspal, ale možno, že to uvidíme ešte v replay. 4v3, ešte krát umiera elektronikovou rukou. To už by malo byť takmer jasné na stranu Navi. Kel opäť raz nepríde Shelfy svojou neuveriteľnou presnosťou a neotvorí na bečkovom site. Videl Simpla, ale Simple sa nechá prekvapiť a je rýchlejší ako Shelfy. A dokonca aj hitne Jerryho, ktorý si musel jumpspotovať práve rampu. Smoke a kill od elektronika. 13. bod na stranu Navi, ktorí dokázali prežiť vo štvorici. A toto je tá ukľudnená situácia, ktorú chceli vidieť. 13-14, jeden bod od toho, aby sme mali opäť raz vyrovnané skóre. Vecvo sa Navi tým týmem, ktorý môže najednať nejakou tú vlnu úspešných kol. A Forze tým týmem, ktorý sa môže začať možná aj strachovať. Tohle kolo zvládla družina Vernona koučem Bladem více než dobře. Jejich opozice je však připravena, teroristická strana opět. V tom velmi kvalitním nákupu, nepříjemný molotov přímo pod nohy Zortemu. No a teď pokus o retake, téhle pozice Jerry ale nečeká, pouze wow. Elektronika. Tedy Krsty Flashen ruší další kousek, NPL zachrání život zabitím krada. A Shelfy společně se Zortem. 2v5 situace, tak samozřejmě. Tenhle tandem už si tady nějaký ten klač připsal. Navíc Shelfy je více než rozstřílený ve své situaci. Ale tohle. Tohle mi neříkej Chafresi, že budou schopni Navi ještě nějakým způsobem prodat. Toto už je takmer nemožné. Electronic, smiem se kvůli tomu, že Electronic menej viděl, ako viděl. Totálne mlieko, pomaly s cereáliami ako na raňajky. Ale MPL ho krásne sekundoval, svojho in-game lídra podržal a určite tiež dopomohol tomu, že Force nemohli prejsť cez mid. Súboj nám ide, traja mŕtvi, snažili sa tam ísť cez flashe, snažili sa tam ísť cez molotovy, snažili sa používať utility, ale všetko to stopli hráči Navi. Neviem, či tam ešte prilétali nejaké flashe ako support pre elektronika a NPL, a to som si žiaľ nevšimol pri tých killoch, ale tu už asi tudy cesta nevede. No a ostáva 30 sekúnd, kedy Force budú s dosť veľkou pravdepodobnosťou saveovať. Vidíme celkom pekné peniažky na Shelfy, ten má 5650, ten kľudne si vystačí do ďalšieho kola aj bez loss bonusu. Zorte má sniperku, čiže to je tiež veľmi zacná zbraň, ktorú môže saveovať, lebo ten loss bonus sa nevyrovná práve tej strate sniperky. A tak Navi vyrovnajú skóre na 14-14 a my už teraz s určitosťou môžeme povedať, že uvidíme plných 30 kôl minimálne, ak teda nepôjdeme do overtime. I to sa samozrejme stáť môže. Přeci jenom takhle těsné zápasy často v tom prodloužení končí, ale nikdo neříká, že tady dvojice kol nerozhodne o rychlém osudu celého matchupu. Teď poslední taktická pauza, kterou tam prostě mají k dispozici, znovu nějaké ty vysvětlovačky a ujasňovačky ze strany kouče. No, jinak Forze jako takový, tak asi si sám všimnul, že změnili v nedávné době své logo, tak pamatuješ si třeba to staré logo týmu Forze, případně co říkáš na tuhle změnu, když tady máme drobný čas na pokec? Tak já si myslím, že připomíná mi to velmi logo týmu Heat, alebo Hellraisers, tak jemně, tou farbou a tým tvarom. A... Čo ja ti viem, ako je
je krajšie ako predtým. Je krajšie ako predtým, je to diametrálne odlišné, ako to bolo predtým. Bolo by veľmi dobré, ak by sme to mohli ukázať aj divákom, že ako vyzeralo predtým ich logo, lebo možno nie všetci poznajú až tak dobre Team Force a v rýchlosti si veľmi nevybavia ten tým, ale v podstate je to tým, ktorý je taký contender Tier 1 scény, taký lepší tým z Tier 2 scény. Takže za mňa pekné logo. No rozhodne takové víc moderní. Náš futuričitější, řekněme. Každopádně, co je důležité, tak je to, jak se budou prezentovat zejména hráči. Nikoliv to loko, no a Zorte, to je otevíračka. Do kola 29. Ačkový site rázem v problémech. Simple, který si to tady zkouší vyřešit nějakým smoukem, navíc tam najde i krada. Dobrá prezence tohoto hráče. By trošku zaspal proti Shelfimu, nakonec ten kill i tak najde. 4v3. Bomba z dílny Zorteho, vypadá, že bude pokládána. Dobrý molotov, který odřízne. Možnost postupu probita společně se Simplem. Navíc Riesel tady na skvělé pozici, odchytává Simpla. Perfekto, flashnut. Zortem a tohle je katastrofa do celého retakeu. Rázem se počty totálně změnily. Simple tady však najde alespoň Zorteho. Byt odhaluje pozici Jerryho i takhle, ale zatím nebude schopen eliminovat to. Už se Riesel přižene z Donatu. Simple tohle nedokáže trefit za 100. No a Forze tak berou 15. bod. Finance na straně Navy sice budou, ale jsou tím týmem, který musí dotahovat, abychom se podívali alespoň do prodloužení. Lebo sa pozrieme na tretiu mapu Inferno ako Decider. OK, bolo by to určite zaujímavé, pretože tu Force krvopotne získavajú tie kola, dostali sa opäť raz jeden kill a hneď sa pustili do sajtu. Hneď sa tlačili, bolo jedno, kto tam je, kto tam nie je, proste chceli ten site a získali ho a potom šikovne Result prišiel do chrbta, zabil dvojicu retakujúcich hráčov, tým veľmi komplikoval retake týmu Navi, ktorí to nakoniec nezvládli. Simple blízko k tomu, aby to klačol, ale žiaľ nebol dostatočne presný. Teraz Electronic vracia a získava prvý kill, Bit taktiež na mide, pokiaľ sú tie súboje, tak zatiaľ vychádzajú lepšie týmu Navi, ale pozor, pretože tu sa chystá útok smerom na Ačkový side, kde je ale veľký Simple, ktorý by to mohol zastaviť, ale Shelfie len ďalej potvrdzuje svoju formu, získava 32. kill, ďalšia eliminácia smerom na Elektronika, Bit ich nasleduje a posledným hráčom je Perfecto, ktorý pôjde do smoku, bude sa snažiť eliminovať čo najrychlejšie trojicu hráčov, získava jeden kill, ale stále nevie o pozícii svojich ďalších oponentov a bude to musieť klačovať úplne sám. Smoke si hodil nie úplne presne na bombu, vyskúša to ešte raz, skúsi Ninja Defuse, tam by si ho hráči mali krásne vychutnať, čas sa kráti. A nemá ani defuse kit, ako hovoríš, a dostáva od Zorteho. Dámy a páni, my ideme do tretiej mapy. 16-14 prospech týmu Force, ktorý to nakoniec po úspešnej prvej polovici dokázali dotiahnuť najtesnejším možným rozdielom aj k víťazstvu tejto mapy. Inferno je pred nami za malú chvíľu. Kristián si myslel, že hraní na mobilu bude oddech. To byl mimo. Teď grinduje naplno. Buď neomezeně tryhard, buď neomezeně online. Neomezený studentský tarif, je to v tobě. Vodafone. Arte, přines. Dodat Artu. Když vás překvapí nečekaná situace, neházejte míček do žita. U nás v Datartu si můžete zboží vyzvednout zdarma na prodejně za 30 minut od objednání. A to se hodí! Zkrátka rychlost světla. Říkáme tomu Rychlart. Datart.
Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Black. Veľký podsedák s nosnosťou až 150 kg, zabrziteľné koliečka, presne to, čo potrebuje každý správny hráč na pohodlné sedenie za počítačom na niekoľko hodín. Davis.com. Tvoja herná výhoda. Je to tu. Je tu Sky Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. I just wanna play like we're supposed to. Gotta win it all like we're supposed to. I'm in the game like we're supposed to. Got to know all lanes like we're supposed to. I just wanna play like we're supposed to. Gotta win it all like we're supposed to. Dominate the game like we're supposed to. I'm just staying in my lane and I'm supposed to. Be 100 in the thing, I ain't checking for no lames. Only gang with the dudes that I'm close to. I don't ride a wave, I just float through. Drawing up the players like I'm cold through. I'ma get some team. We'll turn your little beef into tofu. We tryna rise to the top. We'll recognize you ain't squad, you the op. Drip on wall pay, feeling like a great. Appetite jumping and you looking like a play. Team on three, no fail when we break. Lombardi is the only L's that we take. Pylon and we all celebrate. Then it's back to the huddle, time to cook another play. Dominate the game like we're supposed to. Guys in our lanes like we're supposed to. Guys around the play like we're supposed to. So I got a zoom. They tryna talk, they not in the room. I've been so real, I'm back to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they running on fumes. Told them way back, it's nothing new. It's me and them, you gotta choose. I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, I don't got the time. Crossing my T's and he dotting those eyes. Don't take offense if I do not oblige. I can't belabor like none of these guys. They hit me once and I'm cutting the ties. I was so low, but I'm back on the rise, it's real. Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I was soon, soon. Knew as a child, back in the womb. Oh, told them step back, I need my broom, vroom. Hop in the car, watch it go vroom. I'm hopping now, now I gotta go. I'm looking back, they not even close. I had a four, now I need a ghost. I got a wave like I'm on the coast. Same ones are down and I dare to show. So way that I'm ballin', they think I'm a pro. Say by the money I grow. Stay saying whoa. I told them all what this is. I told them all I don't miss. Said it's my time. Look at this shit on my wrist. And when they shooting this brace, I'm going in. In a new gig, gotta shift. I cannot stick to the script. I cannot wait. Watch how I get it and flip. It's just how I'm doing this shit and I'm gone.
wrong with us, you know we in it. You on the wrong side if you try and win. I don't see no competition. I don't see no competition. Come with us, you know we in it. You on the wrong side if you try and win. Ooh, ooh, what you talking about? Try to block it, had to find another route. Bounce back, had to counsel a lot of doubters. Champion taking champagne showers, oh my. And they wish that they could live it. Six rings, boy, they wish that they could win them. Six rings, boy, they sweating, trying to get them. About to take it all the way up to the max, so you know. Here I am. I don't see no competition. I don't see no competition. Come with us, you know we in it. You on the wrong side if you try and win. I don't see no competition. I don't see no competition. Come with us, you know we in it. You on the wrong side if you try and win. Knock, knock, coming in, here I am. Chop, chop, time to come up off the land. I don't think there's no more room up at the top. But we got plenty of room for you to watch. Feature and I make it back home by dinner. Money cover more miles than a sprinter. Yeah, what you think, I'm a beginner? Nah, I ain't no beginner. Ooh, that's what they be saying when I move. I don't really think that we can lose. Ain't nobody else up in my view. No, in my view. Yeah, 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 yeah. I don't see no competition. I don't see no competition. Come with us, you know we in it. You on the wrong side if you try and win. I don't see no competition. I don't see no competition. Come with us, you know we in it. You on the wrong side if you try and win. You on the wrong side if you try and win. You on the wrong side if you try and win. Check the stats, yeah, I got a couple. I don't drop the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Feel like John Morant, need a triple-double. Told him check the stats, yeah, I got a couple. I don't drop the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Yeah, I need it now, told him on the lay. I've been moving, dog, yeah, I'm on the way. I don't hear the talk. Trying to get it, running up all these digits, and I've been in the gym, I've been up doing minutes, I just put in that work, for them it's strictly business, and I see through the face, doubters burning bridges, feel like John Morant, need a triple-double, told him check the stats, yeah I got a couple, I don't drop the ball, now I never fumble, I'm the MVP, now I feel like Russell, feel like John Morant, need a triple-double, told him check the stats, yeah I got a couple. I don't try to ball, nah, I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Yeah, they don't want it, dog, like I want it, dog. Yeah, they say they want it, then they took the summer off. I've been going down the list, checking numbers off. I was checking on your numbers, told them something's off. I was at the bottom, now you know I'm climbing. Now they sending deals, they know I ain't signing. They been trying to sell it, they know I ain't buying. When they send a text, dog, I ain't replying. John Morant, need a triple-double. Told him check the stats, yeah, I got a couple. I don't drop the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Feel like John Morant, need a triple-double. Told him check the stats, yeah, I got a couple. I don't drop the ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Hey, freedom is ours. Woo-hoo! Yeah. 1, 2, 3. Freedom is ours. You know, fist up, we got power. Woo! Hey, say it again, man. Freedom is ours. Fist up in the air, who got the power? You know. Hey, say it again. Freedom is ours. We got the power. We gonna make it. This thing ours. Ooh.
tell my brothers to never relent. Black skin, you ain't gotta pretend. Gotta give it like 100%. Do more, give 110. Freedom is ours, huh? I gotta leave in an hour, huh? I had a meet with the powers, huh? They wanna give or allow it. We gotta take it. But brace yourself. It's water we had. Got a bottle, then pour me a glass. Take a seat when I talk to the class. Look at their faces, all of them mad. But some of you gotta relax. You said we went up to the task. Now we just laugh. Freedom is ours. You know, fist up, we got power. Woo! Hey, say it again. Kristián si myslel, že hraní na mobilu bude oddech. To byl mimo. Teď grinduje naplno. Buď neomezeně tryhard, buď neomezeně online. Neomezený studentský tarif, je to v tobě. Vodafone. Arte, přines. Dodat Artu. Když vás překvapí nečekaná situace, neházejte míček do žita. U nás v Datartu si můžete zboží vyzvednout zdarma na prodejně za 30 minut od objednání. A to se hodí! Zkrátka rychlost světla. Říkáme tomu Rychlart. Datart. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Krem, masívny podsedák s nosnosťou 150 kg, 4 opierkami a nastaviteľnou bedernou podporou. To správne pre každého hráča na dlhé hodiny hrania za počítačom. Davis.com. Tvoja herná výhoda. Všeho, co se děje doma i ve světě, a sledujte CNN Prima News na sociálních sítích. Důvěryhodné a srozumitelné zprávy z domova i ze světa, které jsou všude tam, kde jste i vy. Na Facebooku, Instagramu, Twitteru nebo na YouTube. Reagujte a sdílejte naše příspěvky i vaše názory. CNN Prima.cz. To jsou informace kdykoliv a kdekoliv. Je to tu. Je tu Sky Showtime. Celá nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. Tretia mapa pred nami, dámy a páni, vítajte späť pri sledovaní ESL Pro League Season 17 Navi vs. Force 1-1. Týmy si vymenili svoje mapiky a teraz sa ide na mapu, teraz sa ide na Decider na mapu. Inferno! Oh yeah! Spoločne so mnou na mikrofóne Koty. Koty, vítaj späť, ideme na to. Force začínajú na teroristickej strane, pretože Navi vyhrali nožíky. Tak tady za kamerou řekněme, nebo jak to říct, v backstage naší virtuální, tak si mi říkal, že to mám říct já, tak nevadí, no. No už já mi to... Já ti to odpustím. Už mi to padlo do úst, víš, takže už... Na budouce. No, teď uvidíme, jak to bude padat. Hráčom ať ze strany Forza nebo Navi. Na té předchozí mapě to byl Shelfy, kterému se dařilo více než dobře. Celkem zatím 53 kilů, z toho hned 33 kousků právě na Enchantu. Simple na overpassu, při tom kousku 32. Takže hodně bohaté z jednotlivých stran. Teď Rysol, Chalfy, to jsou killy, které tady přichází Jerry na NPLa. Ačkový bombsite, tak ten protekl jako niagarské vodopáry, protože tohle byla absolutní čistka v rámci Bčkových apartmánů kolem toho boileru i na longu, kde padl NPL.
a Perfecto s Elektronikem. Já se omlouvám, ale ti tady nemají absolutně žádnou šanci něco vymyslet. Elektronik už padá na Shelfyho a ten očividně si přinesl Sentientu i tady na takovou tradičnější mapu, a tady na Inferno obrovskou fazónu. No, to máš pravdu, a otázkou ostáva teda, že či náhodou Force nespraví aj reverse sweep so svojimi oponentami a že nevyhrajú celú túto best of trojku, to by bolo veľmi, veľmi diskutovaná téma a veľký škandál. Až taký veľký možno nie, ale na to Svincere z pozície jasného favorita by takéto zápasy nemali ťahať ani do tretej mapy, nie to ešte prehrávať best of trojky, ale Counter-Strike je nevyspytateľný a hlavne mapa Inferno dobre známa sprava zľava všetkých tímov, takže snaď sa tu nejaké prekvapenie neudeje a že Navisi postrážia túto best of trojku, lenže nezačínajú úplne úspešne. Tu môžeme vidieť na našich obrazovkách, že Force vedú 1-0 a do tohto kola opäť raz idú oveľa lepším nákupom a dokonca majú B-čkový site úplne čistý a práve tam smerujú svoje kroky. No, coin flip nevyšiel. To je bohužel realita, se kterou se aktuálně musí potýkat tyhle borci. A Navi, tak to budou mít hodně složité, jestliže chtějí ještě ve zbytku tohohle kola vlastně něco vymyslet. Roztíkaná bomba, za malou chvíli Shelfy se o to postará, 40 vteřin, které nás dělí od konce druhého kola na mapě Inferno. S obrovskou pravděpodobností to vypadá, že Navi opět tady nebudou stačit na svého soupeře, a zatím jediné kolo, které vyhráli, tak bylo to nožíkové, které ale jakoby nebylo úplně pozitivní změnou právě pro sestavu Blade'a. Teď ještě krát, který tady bude v problémech, nakonec se Electronic odnese alespoň ten jeden kill, NPL to tam ještě zkouší na Jerryho, nicméně kill přichází právě z druhé strany. No a exity v podání Electronica se úplně nedaří, až teď byt ještě dokázal Jerryho utapovat, to už ale sám vlivem C4 padne k zemi, no a druhý bod tedy zajištěn ze strany Force. Krásná jízda, ani v posledných sekundách tohto predošlého kola sa Navi nepodarilo získať žiadnu automatickú zbraň a Force vicemene 100%, aj keď úplne konkurencia tam zatiaľ nebola, ale v tomto kole to už vyzerá výrazne lepšie ako v predošlých kolách od Navi. Podropovali nejakých zo pár utilít pre rotujúcich hráčov, ktorí potom do rotácie môžu ísť. Vynikajúci update, ktorý priniesol aj dropovanie granátov, určite useful vec, na ktorú sa veľmi ľahko a príjemne zvykalo, ale na čo si ja neviem zvyknúť sú tie lagy, neviem, že či aj ty ich máš, či ich aj ty zažívaš ešte stále, ale mne to ešte tak mini laglo, ale sme už späť. Pouhé pokusy o nějaké to nalezení Dimitrescu Smoke, ale ať už z jedné či z druhé strany, tak ani jednomu těch hráčů, kteří se o to pokoušeli, tak se nic takového nevedlo. Jerry teď vypálen z téhle pozice, Molotov a Identic za 9 životů, které tak možná pro některé hráče na Bčku prozradili jeho pozici, ale ten hlavní útok, ten se řítí dost možná spíš na Ačko. OK, tak ne, tohle byl pouze fejčík, Shelfyho společně s Resultem. No a i proto tak Force co nevidět budou atakovat spíš to Bčkové položiště, na něm v permanenci Perfecto s Elektronikem. Famasem 4, nějaká ta defensivní utilita by tam měla být připravena. Hned jakmile se prozradí a hráči týmu Force, tak dojde k nějakému tomu výhozu utility, to už ale Result na Ačkovém bombsite odchytává Simpla. Kompletní rotace, ke které teď musí dojít, a Perfecto právě s Elektronikem, kteří zatím nebyli spatřeni svými soupeři. Tohle je dobrý setup, který tam mají i díky tomu smoku. Krát totiž padá na Perfecta. Ten končí na tři životy, už více pokračovat nebude, ale pozor, Jerry Zorte a znovu Jerry. To jsou killy, které tady určitě příznivci na to Zvincere vidět nechtějí. Byt tak musí klačovat 1v3 situaci. A možná kdyby věděl, jak špatně na tom je Zorte s Resultem z hlediska životu, tak do toho půjde takhle. Ale saveuje svůj armor s helmou svého Famase a odbelhá se na Ačkové položiště. Ostáva len jediné savenúť zbraň, ako tu Force opäť prestrelali obranu týmu Navi, získavajú tretí bod, ničia
plný nákup na tu Svincera a ty zatiaľ bez zisku bodu, MPL bez skillov, Simple taktiež bez skillov. Bojím sa trošičku o Navi na tejto mape, pretože ako som spomínal už na začiatku tejto best of trojky, tak Navi historicky na tejto mape nemajú úplne najlepšie výsledky a tie týmy si to v roku 2022 veľmi radi pikovali proti ním. A tu sa len ukazuje, že ten začiatok môže byť len predochutnávka celého priebehu, buď prvej polovice alebo celej prvej mapy. Navi nepohrozili nejako pri obrane bečkového sajtu, dovolili Forze nakračať si tam veľmi sebavedomo, no a teraz opäť raz sú nútení ísť po slabší nákup, vidíme tam zo pár pištolí jednu automatickú zbraň a ja očakávam jediné, čo môžu Navi spraviť v tomto kole, je len prekvapiť svojho súpera, pretože pokiaľ budú hrať default, tak si myslím, že Forze skôr či neskôr poposielajú takéto hlavičky ako napríklad teraz Bitovi. MPL, ten tady maximálně prověřil pevnost kachliček na téhle mapě, ale zatím se úplně nezapsal, ať už na killfeed nebo nějak více do hry. Navi opět v problémech, teď kdyby se zamířili na bečkový side, jakože se to možná minimálně v případě bomby stane, tak by to byla o to větší švanda. Kdyby vlastně bez jakékoliv příležitosti na zisk tohle bodu. Navi znovu museli sklonit hlavu. No ale tam to trvá z Ortemu společně s Kradem. Ti jakoby se báli nějaké výraznější prezence na tomhle bombsideu a zatím je tam pouze elektronik. Tohle mohou být velké problémy, které nastanou a ono se to i děje. Elektronik totiž vyhrává proti Kradovi svůj duel. A rázem z toho dělá 4v4, teď ale sám rotuje, to není úplně ideální kol pro tohoto hráče a Bčkový side teď už opravdu úplně prázdný, tohle bude čtvrtý bodík, jestliže ne, tak by se jednalo opravdu o velký šok. Tady Electronic prostě vzal jeden kill, resold maximálně na lurku, může z toho boileru nějaký ten kill vymyslet, ale to je tak všechno, co se dostane, případně uvidíme. Protože tohle kolo Navi prostě nestačili na svého soupeře, jak jinak to komentovat. Tohle kolo mělo jednoznačný rezultát a Navi se prostě budou muset snažit v jiných příležitostech. Tá príležitosť môže prísť samozrejme po tomto kole, pretože budú mať plný nákup na Simplovi snajperka, aj keď uvidíme, či sa rozhodne pre tú veľkú zelenú zbraň, alebo teda zoberie automatickú zbraň do svojich rúk a bude sa snažiť s automatom niečo uhrávať. Veľmi pekná lava na záver tohto kola, Electronic posledným žijúcim hráčom. Možno bude potrapený, možno nie, result ide dopredu, ale dostáva taktiež odpoveď, guľku medzi oči, 4-0. To sa úplne dobre nevyvíja, počkáme si, čo nakúpia na tú Svincere do kola s číslom 5. Bude tam snajperka, je tam snajperka v bytových rukách, možno, že byt bude hrať snajperku, alebo skôr ju prehodí Simplovi, to je asi logickejšie. Už som sa bál, že by byt zahral snajperku a Simple by išiel po automate, ale mňa by to osobne neprekvapilo, len Simple sa musí dostať do toho zápasu a nejde ani po agresívny pick, ide len si kryje second mid a ak by sa niekto chcel ukazovať na mide, tak by stlačil spúšť, ale škoda tej proaktivity, že Simple nejde dopredu a nezískava tie killy, to by som si pozrel. Hra zaměřená zejména na kontrolu midu, kterou aktuálně Force aplikují, je to jedna z takových těch standardních variant mapy Inferno, které aktuálně přihlížíme. Teď popleš dopředu směrem na ten Bčkový bombsite, Krat tak získal první úspěch proti Perfectovi na Simpla, už ale zareagovat nedokáže. Ale promptní rotace směrem do Ačkového bombsiteu, tady se naopak budou krčit NPL společně s Bitem. A mladá ukrajinská dvojice, která teď bude vzdorovat na čtyřici protivníku, která už rotuje směrem do sajty, ale tohle trvá zase poněkud dlouho ze strany Forze. Tady Electronic stihne dojít do knihovny, dal jeho pozice, ale nebyla vůbec očekávaná. Tohle zahráli ve finále hráči Forze dobře, ale budou si stále muset s utíkajícím časem dávat o to větší pozor na dvojici hráčů, která dále statně brání. Právě tohle místo na mapě, NPL už by teoreticky mohl mít kontakt na long, ale hned ve chvíli, kdy vykoukl, tak do něj postaral Riso, stejně taky obita. A tady Simple prostě neudělá nic. Tohle bude pátý bod pro Forza, zatím nekompromisní teroristická strana v jejich podání a
že bychom tady měli další skupinu plnou zázraku. Zatiaľ to vyzerá, že áno. Akože pre mňa to je výborný začiatok na to, na tú celkovú skupinu D. Kedy Force, ale ešte nemajú stále dobojované. A Simple ako Monstrum môže ešte povstať počas tejto tretej mapy. Zatiaľ veľa príležitostí nemal, získava len exit fragy. Tú proaktivitu by som chcel od neho vidieť. Ten hlad, tú agresivitu. Je to hráč, ktorý na to má, ale je teraz momentálne hantený. Otáča svoju chrbát Shelfimu, ale predtým, než sme sa pustili do 6. kola, tak si pripisuje aj ďalší, tretí kill do svojho repertoára. Lenže nejde tu ani tak o killy, ale o to, že Force už vedú 5-0 a víťazstvo kola. Predtým Navi ešte v nedohľadne. Jediné AWPčko. Z hlediska primárních zbraní, které se aktuálně na straně týmu na to Zvincere bude pokoušet, to zázrak. O zázrak s názvem první bod na téhle mapě proti týmu Forze, který zatím jednoznačně udává to tempo hry. Teď ale byt, tohle je dobrá příležitost, tady by teoreticky mohl tu hlavu synknout, nakonec ne. Ještě Smoke, který tam nevyšel úplně ideálně. Ale tohle celé může vybejtit situaci akorát pro Simpla. Ten by tak mohl mít teoreticky příležitost Jerry odchytit, ale děje se pravý opak, oba hráči spíš stáhli z tohoto prostoru a budou se pokoušet o naleznění úspěchu trošku někde jinde. Simpl už si bere drobně proaktivní úhel, zatímco NPL pouze tady v rámci toho růžku bude překvapovat. Resolt si tohle úplně perfektně nečeknul, NPL ještě tady za tím molotovem bude chtít tančit. Ten kill nakonec ale Jerry dokáže získat, Simple, tohle pro ně bude jednoduchá práce. Shelfy mu ukázal záda a poté ten zásah nebyl vůbec složitým. Takhle 3v4 pro hráče Force, kteří ale míří na bečkový bombsite. No, je to ďalší pokus o predranie sa cez obranu. Na Ačkovom site to vôbec nevyšlo, aj keď pokusy tam boli celkom pekné, ale nedokázali vybejtiť rotáciu hráčov, ktorí sa nachádzajú na Bčkovom site. Prime position a krát s nádhernou, perfektnou hlavou na perfekta. A Bčkový site môže byť okupovaný, Simple to stále nerotuje, stále sú tu bráňací hráči aj na Ačkovom side, kde sa pomaličky ale schýľuje bomba krát. Získava kill na elektronika, príde rotácia, nie je tam čas ani na plentnutie bomby a toto bude prvé kolo pre Natus Vincere. Ešte ďalší headshot od Simpla na záver tohto kola, Jerry nedostane žiadne bonusové peniažky. A momentálne skóre, ktoré môžeme vidieť až začiatok. Na tú Svincere pri doháňaní reakcie od týmu Force taktickým timeoutom. Sympatická záležitosť, tady ešte jednou v podání Simpla. Solidní šotíky, ale jak si zmiňoval, taktická pauza na strane Force možná značí nějaké možné komplikace, přeci jenom jejich soupeř se tady dostal na první bodík, hrozí nějaký ten návrat zpátky do tempa, které Navi ztratili v těch posledních dvou kolech na mapě Ancient a až do této chvíle to byli právě oni. Kdo byl lepším týmem, první mapu opanovali, na Ancientu nebyli vůbec daleko od ukončení celé BO3 série, teď ale je to naopak tým, který prohrává za counter-teroristickou stranu v rámci mapy Inferno 1-5. A tohle je samozřejmě výsledek, který lze zvrátit, ale Navi s tím budou muset to něco dělat velmi rychle. Tak čím skôr, tým lepšie. Zatiaľ to nie je až taký veľký rozdiel. Takže stále sú v hre. Pekné hečko, ktoré nahitovalo dvoch hráčov za 70 životov. Utility damage na counterteroristickej strane veľmi dôležitý, ale keď vidíme tú kontrolu, ktorú majú momentálne teroristickí hráči, tak je to až alarmujúce. Navi hrajú pasívnu hru, momentálne nesúperia ani o banán, ani o mid, ale radšej vyčkávajú na Force, ktorý sa kolo čo kolo vedia približiť ku sajtom. Veľakrát sa im podarilo aj plantnúť bombu a väčšinu tých kôl, aj ktoré boli odohrané, dokázali vyhrať. Takže Navi
budú musieť porozmýšľať, že ako ďalej budú hrať tú kontrateroristickú stranu. Nikoho nespotli a Krát prišiel o svoj život. Toto bolo prekvap, škoda, že sme nevideli, že kde prišiel Krát o svoj život, že či náhodou to nepikoval alebo neskákal a Simple náhodou rýchlo nezareagoval, ale my tu máme už rýchlejší postup smerom na druhý side. MPL aj napriek tomu, že bol utesnený v pozícii, tak získava kill, má tam Bita, má tam Elektronika, lenže Bit veľmi neskoro zasiahol a taktiež Elektronik, ale podarilo sa mu kill proti Rizotovi a taktiež kill na Zorteho, takže in-game leader týmu Navi s triple kilom z predošlého kola MVP a druhý bod, úspešný druhý bod nadviazaný na prvé kolo, ktoré získali Navi, je na svete a už len trojbodový rozdiel, ktorý potrebujú dohnať. Poslali svojich oponentov na nákup do 2000, aj keď my vieme, že mohli by tam prísť nejaké tech-niny. Teraz vidíme Deagle, možno to nebude taká veľká kontrola, budú hrať radšej Force skôr na dlhšiu vzdialenosť, na ktoré sú Deagle uspôsobené. Ešte kedysi pred nejakou tou chvíľou boli fajn aj na close range, pretože dvakrát do tela znamenalo kill a vtedy to bola asi najviac OP zbraň v Counter-Strike, ale tie časy sa pominuli a už tomu bude nejaký ten rok, kedy dvakrát do tela s Deaglom nedáš kill, ale musíš už použiť tri projektily musíš trafiť, alebo jednu medzi oči. Ja si myslím, že tam je určite nejaký hitbox, kde dva hity stačí, ale 100% istý si tím nejsem. Teď ale se pojďme přesunout do situace, která je o mnoho zajímavější, a tedy příjemný souboj mezi NPLem a hráči, kteří už se vybíhají toho midu, nakonec ještě crossfire, ke kterému tam dojde. Elektronik sice společně s dalšími hráči zabije NPL, ale vůbec to nevadí. Bez téhle smrti by to bylo clean and easy kolo takhle, ale taky v pohodě třetí bod pro Navi. A jak jsem zmiňoval, s tím prvním bodem už se tady Elektronikova banda začíná pomalu, ale jistě rozjíždět. A tohle mohou být ty problémy, které tam určitě hráči Force vidět nechtěli. No, jasné, no, nikdy nechceš vidět problémy po svojej hre a čo skoro odčakávam aj od týmu Force a ďalšie taktické timeouty, ak sa to ďalej bude vyvíjať. Opäť raz nie je úplne ideálny nákup. Vidíme tam len jednu jedinú automatickú zbraň v Shelfyho rukách. Ten performoval na predošlej mape a vynikajúco a bol protagonistom svojho týmu alebo toho týmového výkonu. To by nakoniec dotiahol Force najtesnejším rozdielom 16-14 aj do tejto tretej mapy. A nemusela vôbec byť, ale Navi sa stále potýkajú s problémami, čo sa týka formy. Kolo bude rýchlejšie, hráči Force sú pripravení skočiť von z apartmánov, ale nakoniec sa otáčajú a netuším vôbec, čo zamýšľajú, čo chcú ešte v tomto kole urobiť, že by to skúsili prerotovať z banán smerom na bečkový site, tam už číha sniper týmu Navi Simple, ktorý by to mohol jednoducho vyriešiť. Bohužel nekvalitní nákup, který tady může Forze limitovat od případného dosažení 6. bodu. Elektronik zase uřaduje na longu. Tentokrát si z toho odnese 2 killy, ještě cinkačka na perfekta, OK. Tohle může být komplikace, stejně tak, jako se to ale komplikuje hráčům Forza, ještě o to umocní, no. Zorte posledním Mohikánem naživu. Navíc v sajtu připravený Bit zpytu ještě celou situaci, kontroluje NPL, že by jeden kill na perfekta, ne. Torte tady ani nevystřelí. Je vymalováno. Čtvrté kolo, Navi znovu takřka bezchybný. Elektronik před svou vlastní smrti dokázal zajistit 2 killy svému týmu. Tohle je přesně to, co Navi chtěli proti takovému to nákupu dosáhnout a to se jimi povedlo. Jsou na kontakt. Jediný bod, který aktuálně dělí tým NATO z Vincere a Forze. A i proto možná stále vedoucí teroristická strana vybírá svůj další oddechový čas. Tak začína sa to krátiť a začínajú sa Force dostávať možno pod menší tlak.
Videli sme nie úplne ideálne nákupy, ktoré ich sprevádzali posledné kolá, že je to problematické. Neviem, čím je to zapríčinené, že či tam náhodou prišli nejaké smrte po čase a tá ekonomika je nevybalancovaná, alebo to často hrajú na nejaké Hero AK, na Shelfieho a podobne, lebo na druhej mape sme videli často, že Shelfie zobral AKčko ako jediný hráč. Teraz už uvidíme plnú výzbroj týmu Force a po taktickom timeoute pravdepodobne na nás je vytiahnu nejakú tú zaujímavosť. Ja len som zvedavý, že väčšinou tie tier 1 týmy, tie najlepšie týmy, ktoré ašpirujú na víťazstvo, tak neukazujú v group stage veľmi na čo majú natrénované. Myslíš si, že Force prídu a vyložia všetky karty na stôl v takomto zápase? Tak přeci jenom je to zápas proti světové pětce, ty tady chceš ukázat opravdu co možná nejlepší výkon. A ideálně na to nedoplatit, protože něco podobného se stalo týmu FaZe v rámci toho brazilského major, ale k tomu se můžeme dostat po téhle akci. V okolí Ačkového bombsiteu, aktuálně 3v2, bomba bude položená Jerry. Tentokrát společně se Zortem, kteří tam mají příležitost případně zase získat to kolo pro Forze. Simple tady navíc možná odtušil rotaci Zorteho do pitu, ale každopádně v tuhle chvíli tak stále postupující početní nevýhoda pro tým Forze, která za malou chvíli může být umocněna, ale ne, pozor, Jerry je tím hráčem, který ten kill získává, ale Simple NPL ze strany druhé a máme srovnáno 5-5, tak retake úspěšný a Zorte, který tam chtěl pomoct svému kolegovi z pitu, no tak bohužel, který mu za stolik krk nezachránil. Namísto toho sám padl stejně tak jako něco málo později i Jerry na samotném máčkovém bombsideu. A opravdu, je to 5-5, taktická pauza Force prostě nezafungovala. Nie, máš pravdu a už vidíme konečne rozhoraného Simplas, niečo podobné ako nám predvádzal na prvej mape, tak na druhej mape bolo trošičku tichšie, teraz na tretej mape je opäť asi top fragujúcim hráčom svojho celku, to uvidíme za malý moment, kedy sa dostaneme práve do hry. No a tu je konečne tá proaktívna counterteroristická strana, tu už hráči týmu Navi začínajú prekypovať sebavedomím, idú si pre úplný Simple, získal kill, NPL prehral svoj osobný súboj, ale to bolo hop alebo trop v takejto ťažkej pozícii, ideš takmer na jasnú smrť. Pozor ale na Bčkový site, čo sa tam udeje na Bčkovom site, pretože sú pripravení traja hráči týmu Force, ale čo sa týka tej mety, tak ja mám taký pocit, že Force nechodia skoro vôbec na Bčkový site, čo je obľúbená destinácia väčšiny týmov na tejto mape. Je to oblíbená destinace jakákoliv. Tady to vypadá v rámci tohohle kola, že Bčko nebude nakloněno. Úplně týmu Force, podívej se na to. Jerry poslední na třech životech, OK, ještě nějaké ty problémy dělá. Kdyby si tady dokázal případně po plentu bomby dojít i pro to AVPčko, tak může být hodně nebezpečný. Jerry. Tak, tam byt hodně vylekal. Ale tohle je jednoznačně příležitost, ne? Fadující smoke byl Jerryvu v cestě a Navi, tak se tady nakonec dostanou do vedení. Opravdu bylo to kolik? 4-1, možná 5-1? 5-1. 5-1, to bylo 5-0 dokonce to bylo. 5-0, ano, to je ten výsledek, který jsem hledal. 5-0 od té doby nadvláda týmu Navi, který je častěkoli v řadě dokázal otočit dosavadní průběh zápasu na svou stranu. A jak jsi zmiňoval, tady už se jednotliví hráči začínají rozehřívat, začínají se zastřelovat a pro Force tak opravdu, ne že neřešitelný problém, ale samozřejmě vzhledem k tomu, jak rozehráno to měli, tak určitě sami očekávali trošku lepší postup tímhle zápasem. Tak ano, to určitě těch 6 kol nepotěší. Ani taktické timeouty nedokázali zvrátiť priebeh, ktorý nasadili teraz hráči Navi. To predošlé kolo mne ulahodilo, pretože mám rád aktívnu counterteroristickú stranu, keď sa ide dopredu. Simple proti Kradovi, banán vyčistený, aspoň na teraz. Ale Force svoje kroky mieria smerom na Ačkový side, ktorý je pre nich obľúbenejší a častejšie okupovaný. Lenže mám už taký pocit, že no aby si už zvykli, nejakým spôsobom sa etablovali na pokusy týmu
Force, vidíme Simpla na longu, ten s dosvedkou pravdepodobnosťou neprepustí nikoho. Skóre 14-4, dámy a páni, pre najlepšieho hráča. Koľkokrát on vyhral najlepšieho hráča? 3-4? Simple podľa mňa 4-krát, nepletuli sa. Takže ako a veľký borec, cez neho sa veľmi ťažko ide a rád by som si proti nemu zahral, ale už asi v tejto pozícii sa neocitnem, ale ocitajú sa tam hráči týmu Force, ktorí sa dostali na Bčkový site, skúsili to pack plantnúť, sprška projektilov do smoku, elektronik umiera, Jerry vytvoril príležitosť pre svojich teammateov sa dostať o čosi bližšie k plantu bomby, Jerry na ďalší kill a toto bude plantnutá bomba, retake 3 versus 3, perfekto dostáva headshot a Jerry už si pripíše tretí kill v tomto kole, tak zatiaľ všetky eliminácie, ktoré prišli od týmu Force, prišli od Jerryho. NPL společně s Bitem, kteří se tady ještě budou pokoušet srdnat něho nějaký ten retake, ale ty pozice tam nejsou úplně ideální, samozřejmě absence jakékoliv výraznější utility, ale pozor, už jsem chtěl říct, že tenhle kill to může drobně změnit, nicméně nedostatek času bude nakonec tím důležitým důvodem, proč se tohle duo do retakeu nevydá. 6-6 rovnáno, tak Force na to si sice vzali poměrně druhou chvíli. Každopádně ve finále to úspěšně dokázali zvládnout na svou stranu. No a když si vezmeme opravdu ten žebříček nejlepší hráčů světa, tak Simple pouze třikrát, tak tady se omlouvám za mystifikaci, ale třikrát vítěz této ankety, nejprve v roce 2018, poté 2021 a 2020, mezi lety 2019 a 2020 to byl totiž Zajvuch, který byl tím nejlepším hráčem světa, tam byl Simple hned dvakrát druhý, stejně tak jako i Deviceovi, kterému se tam povedlo dvakrát obhajit třetí místo. Tí snajpri, tí majú najlepšie štatistiky, najväčší impact v tejto hre. Trošičku boli nerfnutí práve tým zásobníkom. Ako neviem, no, ten 2022 Simple najlepším hráčom, keď sa týmu veľmi nedarilo, to asi museli vyhrať nejaké štatistiky, čo sa týka ratingu a podobne. O tom ale my nemôžeme nejako polemizovať, pretože fakty sú fakty. A niekto by mohol povedať, že iné týmy si alebo iní hráči si zaslúžili byť tým najlepším, alebo teda iný hráč si by zaslúžil byť tým najlepším v roku 2022-2021, o tom sa nemusíme ani baviť. Ten rok na ňo nikdy nezabudnem, ale teraz poďme späť do hry. Veľmi rýchle killy, ktoré prišli do tábora týmu Navi. Vyzerá to ako clean and easy kolo, OK, Zorte ešte zareagovali jednou elimináciou, ale potom bude popravený bytom 7. bod pre tým Natus Vincere, ktorí sa dostávajú do vedenia o jeden jediný bod a sú jeden jediný bod od toho, aby sa dostali do vedenia a vyhrali prvú polovicu na mape Inferno. Tohle jsem nečekal, že až takový spád nabere ta druhá polovina téhle mapy, kdy jsem opravdu po tom výkonu týmu Force si říkal, že tady Navi dost možná selžou. Tak ale opak se ukázal dost možná jako tím pravdivým. Samozřejmě stále ale hovoříme pouze o první sadě 15 kol. Nikdo tady neříká, že v té druhé polovině by nemohli být hráči Forze tím týmem, který bude tvrdit muziku hry tady. Ale je ta osmička více než jasná. Šefry si z toho však dělá na večku deadmatch. Že by se ještě dokázal dostat alespoň k plantu bomby, no to mi neříkej, že tady Šefly ještě zkusí takovéhle hrátky a možnou rotaci směrem do Ačka, ono to vypadá, že si tady Šefly přesně proto bude chtít jít. No a jestliže by zabil Bita, tak by byly rázem obrovské problémy na světě, Bit však reaguje za pomocí smoku. Teď ještě nějaký ten pokus obejt a Shelfy, který opravdu půjde dopředu, byt na tom shortu to ale drží dobře a navíc ten osmý bod přeci jenom berou. Wow, pekná lava na závěr kola, posledné kolo prvej polovice a Team Force nutený koupit všemožné vecičky, všemožné zbraně, utility, ale
Zatiaľ na Pej postavili veľký čínsky múr, ktorý sa týmu Forze nedarí a nedarí preliesť. Ak sa pozrieme na scoreline, tak Electronic druhým najplatnejším hráčom, čo sa fragov týka, aj sa dokonca hovorilo, že proste on je druhým star playerom týmu Navi. Lenže tu robiť in-game leadera a byť ešte akože star player, tak to je dosť náročnejšie, pretože tie in-game leaderové záležitosti ti určite uberajú z tej voľnosti a koncentrácie len lupať hlavy. Teraz sú tam mladíci, ktorí sú na to uspôsobení. Napríklad taký Bit, ktorý je veľmi smrtiacím hráčom. Útok smerujúci na B-čkový side. Zatiaľ ku kontaktu neprišlo, ale Jerry sa dostal na veľmi nebezpečnú pozíciu, odkiaľ by teoreticky mohol prekvapiť Perfekta, ak si nedá pozor na timing a ak ten timing nevyjde v Perfektov prospech. Jerry spotol Perfekta, trigger disciplín, získava čo najviac informácií, musí počkať, kým smoke vyprší a potom započať akciu. Ale aby to presne neoverthinkol. Dobrý headshot od Jerryho. Teraz sa to môže celé začať. Ďalší kill smerom na Elektronika. Toto vyzerá veľmi sľubne. Predtým Force a Jerry to dokonca dotlačil až takto agresívne. A bude katovať práve retakujúcich hráčov. Bomba stále nie je položená. A tým na tu z Vincere budú nútení ísť do retakeu, pretože toto je posledné kolo prvej polovice. Poslední kolo první halfy a do tohle Navi, jak se zmiňoval, prostě jít musí. Navíc Jerry, dva životy, tohle je hráč, který by tam mohl padnout k zemi a případně tohle. Celé by mohlo rezultovat po něco příjemnější postup dopředu, ale Navi si budu muset dávat pozor na tyhle pozice. Jerry, NPL nakonec nepřekvapí, tak ale solidní hit, který tam přišel. No a teď z tohle už vypadl na možný lineup, ale opak se děje pravdou. Simple ještě nakonec bude v jedna vědnice proti Kradovi, no a ten čas tam nebude dostatečný. Tohle Forze nakonec zvládnou. No a mapa Inferno minimálně po úvodních 15 kolech opravdu vyrovnanou. Platí totiž výsledek 8-7 ve prospěch týmu na tu z Vincere. A tedy ten nejtěsnější možný, za kterého půjdeme do druhé poloviny. Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. I started from scratch, now the epitome. These rappers on my sons, y'all motherfuckers be kidding me. I'm smoking blunts out the Range Rover, the chain smoking dangerous, pretty ugly when Drake goes, if you ain't noticed. My hometown is a war zone and it ain't bogus. Fridge is filled with a gang of coke and it ain't so.
Tell the waitress, start another round. Millie on my wrist, I bust it down. King in my city, wear the crown. Got a check, need another now. I can never get enough. Woo. Yeah, that's right. I can never get enough. Come on. I can never get enough. You crank, get money, need a new set. Try to go again, session, need a new bet. Been here 10 summers, boy, and I ain't lose yet. Cause I can never get enough. Jordan for my team, I'm LeBron in my city. Way ahead of these n****s, man, I could pop a willy. Gunning these 7 figures. Osem-sedem nám skončila prvá polovica v prospech týmu Navi. Teraz je na rade tým Force, ktorí začali úvod tejto mapy vynikajúco 5-0, aby vrátili rovnakou kartou svojim oponentom a zabetonovali práve jednotlivé položiska. Na druhej strane Natus Vincere pripravený potvrdiť svoju rolu favorita na tretej mape. Let's go for it. Na majku Jafre Scotty. A prvé pištolové, teda druhé pištolové kolo tejto mapy pred nami. No tak poďme, let's go, ať je to sranda, ať se to střílí ze strany na stranu, tady už to vypadalo, že možná k nějakému tomu duelu dojde. Simple nakonec přece jenom dostal sám výraznější bídu, než nadělil. Musel tak být refragnut elektronikem. Ještě předtím to bylo ale právě Jerry, který se o něj zvládnul postarat. A tak 4v4, ale my to známe, my to tady neustále opakujeme. Početně smírná situace v těchto případech bývá dost často výhodnější právě pro ofenzivu, vzhledem k tomu, že mohou přečíslit své oponenty na jednotlivých bombsidech a na jednotlivých pozicích. Teď už perfekto, ale odlapen v apartmánech, tam byl připraven. Rysl v dobré pozici na boileru. Teď ještě byt v problémech, dokonce padá na tohoto hráče taktéž. NPL tam sice našel ten refrag. Šefy, OK. Tak rázem se nám to dramatizuje. 2v2. Jeden z hráčů retakující přes mě, ten druhý přes dlouhou. No a zajímavý stack, jeden z oponentů v pitu, ten druhý na graveyardu. A tady to Zorte společně s Kradem nebudou mít vůbec jednoduché, ta kontrola jednotlivých úhlů bude muset být více než precizní. A těžko říci, kdo z hráčů vlastně urve ten 16. bod pro svůj tým. Zorte, precizní hlava a ta z dílny Krada, jak by jsme, no a 8-8. Takže by nám Forze tady otočili za defenzívu. Je to možné, ja som ešte dal rýchlo rare feed, pretože mali sme nevyrovnané zvuky, takže resetni si to kľudne aj ty koty, nech sme zvládení opäť raz. A 8-8, ako hovoríš, úspešný retake a že nebude to ľahká cesta pre Navi, aby získali túto mapu a ešte nikto nepovedal, že to nemôže byť práve Team Force, ktorí získajú túto mapu. Tie nákupy budú najdôležitejšie, ako sa budú hráči kontrateroristického celku držať na zbraniach, aké tempo nastolia za kontrateroristov a kedy príde prvá odpoveď práve od teroristického týmu Navi. Veľkým a dôležitým hráčom bude Simple, ktorý ale v prvom pištolkovom kole dostal okamžite headshot, takže nemohol spoločne so svojimi teammateami obsadiť sa aj ty. A tí to nakoniec ani nedokázali a preto sú nútení len do vylepšených pištolí Electronic, ktorý inak mal predtým meno Electric ešte za dávnych čias, tak ten má jediný AK-47 a vestu, takže Hero AK v jeho rukách. No a poďme sa pozrieť, či náhodou s touto zbraňou dokáže získať aj priestor a nejaké zbrane pre svojich teammateov. No, zatím to tak nevypadá, Navi hodně zdrženlivý na samotném startu toho banánu. A možná tady opět budou chtít aplikovat něco podobného, jako na mapě Overpass, tady je ten pozdější explode do siteu, který často zvládá překvapovat. Tady sice perfekto, pardon, Electronic, vypadalo to, že dodžne ten flash. Nakonec to musel být ale právě perfekto, který se tam ukázal prosadit proti Jerrymu, no a další smog, který tam letí do defenzívy. Tohle je výborné hraní na čas ze strany Forze, kteří by tady se teda mohli projevit znovu na ten scoreboard.
protože tahle pozice můžeme asi s klidem duši říci, že je možná i drobně favorizuje. Ale pozor, tady přichází přece jenom komplikace, krát za jedničkou zvládat pouze jediný kill a to směrem na Perfekta. NPL refraguje, Zorte na Simpla, NPL pokračuje na Shelfyho. A 2v2 retake, no tak tohle je nesmysl. Zorte však bere za dva. Triple killem tedy ukončí toto kolo a pro Forze to znamená 9. bod. Wow, dobré, veľmi krásne Zorte eliminoval trojicu svojich oponentov a tým a Forze sa dostávajú do vedenia o jeden jediný bod, ale stále zatiaľ 100% Navi prídu s plným nákupom. Okrem Elektronika, ktorý so svojím Hero AK-47 až toho tak veľa nevymyslel, čo je škoda. Až na nejaké killy. Položená bomba bola, tuším. Takže aspoň nejaké tie zbrane sú, ale nevidíme sniperku na teroristoch, ale ani na counter teroristoch. Čiže o toto bude zaujímavejšie, že nebude veľká zelená zbraň ani v jednej, ani v druhej ruke. Alebo v rukách ani jedného, ani druhého snipera. A tak sa ešte len zatiaľ vymieňajú utility damage získaný priestor týmu Force na banáne, ale Navi budú pokračovať cez long. Shelfy koluje, že je tam veľké nebezpečenstvo, zdablovaná pozícia, ktorá nebola očakávaná a Shelfy z tohto môže ťažiť double killom. A 4v3 vyzerá celkom schopne pre tým Force, lenže potrebujú ešte ustrážiť Simpla, ten bol neúspešný. Beat ďalej pokračuje, pomstil svojho padlého spoluhráča a tým otvoril cestu pre bombu na Ačkové položisko, ktoré bude musieť byť retakeované v podobe Force. Tí majú k dispozícii Molotov Smoke a 3x defuse kity, takže ten retake je celkom možný. Retake je určitě jedno z možností, zvláště když si tady hráči dokáží pohlídat pozici byta v apartmánech, což se přesně neděje. No a opravdu jedna z těch velkých nadějí CS Counter-Strike, tak teď pořádně vypálila rybník svým oponentům, stejně taky perfektně úspěšný tom soupoj na long Jerry. Tady pouze přes ten flash upišla jediného soupeře a byt dozad z apartmánu refraguje. 9-9, tak aktuální stav, tohle kolo navysedlo, tohle kolo se jim povedlo. A teď mohou s plným nákupem pokračovat a proti ním tam rozhodně plný nákup stát nebude. Tohle budou maximálně nějaké ty vylepšené pistolky, okay, jestli vůbec v některých případech. Vypadá to, že Riso tam drobně váhal s tím nákupem. Nakonec, no, zase je to takový ten Force do nuly. Nákup, který často nepomýšlí na úspěšná kola, ale dokáže ji překvapit. Naposledy, čo Force kúpili tento nákup a čo si pamätám, tak nebol veľmi úspešný, takže sa poďme pozrieť, že či to úspech nájde na mape Inferno a či nebudú zas potom musieť ísť do úplného eka a tým pádom Navi môžu navýšiť rozdiel bodov o dvojicu. To by nebol úplne ideálny scénar pre Force, ale risky niekedy zisky, ja som skôr zastanca plných nákupov na counterteroristickej strane aj napriek pusteným kolám, pretože tu je to oveľa väčší rozdiel vo firepoweri. Aj keď vidíme dve MAC-10-ky, tie by mohli byť na close range deadly, ale pozri sa na to, perfekto! Krásne, a dokonca ide do smoku, ďalší kill pre Perfekta. Tak ešte tretica, krát skrytý v smoku ako ninja, ale Simple mu posiela guľku medzi oči a ukončil jeho život a pôsobenie na hernom serveri Resolt. Dokáže prekvapiť spotne Elektronika, ale NPL sekunduje opäť raz svojmu in-game lídrovi. V tomto kole vyšlo týmu Navi totálne všetko vyšlo týmu Navi, tí sa môžu dostať na 10. bod a neprišli ani o jedného jediného hráča zatiaľ. Veľmi dobré kolo, zvládnuté proste to, co tady potrebovali na to z Vincere předvést, taky doručují. A Zorte opravdu bude tím posledním umpalumpou naživu. No a podívej se, s tím Deaglem asi maximálně jedna hlava, jestli dostane vůbec tuhle příležitost.
Ne, pokusy o exit fraky je OK, ale tohle kolo už i z hlediska času, tak je jasné, komu bude patřit a ono i ty jednotlivé killové příležitosti tomu dali ten podstatný základ. Nakonec je ještě poměrem clean and easy vyčištěno. A je to tak teroristická strana, která se nám tady v rámci 19. kola dostane do drobného vedení. A z druhé strany tam zase prostě není na ten buy. Tohle musí být povinná jedenáctka pro Navi. Áno, ako toto bolo očakávané, že Force pôjdu do úplného EK, že nebudú mať čo nakúpiť, forcovať opäť raz by bola pravdepodobne veľmi veľká strata, ale to som zvedavý, že ako to nakoniec dopadne, pretože 11-9, OK, nie je to ešte veľký rozdiel, ale koľko tých kôl získali Force za counterteroristickú stranu? Minimum, takže... Len tie povinné kola, ktoré prišli po pištoľkách odvtedy, vyzerá to tak, že Navi budú tým lepším tímom NPL, tretí, štvrtý kill, ekofragy, taký fragy a na to sa krásne pozerá, pokiaľ mu tam všetci nabehli do crosshairu a on si ich krásne vysprejoval, taký decentný úsmevík môžeme vidieť na kamere, no problém, každodenný chleba. Každodenní chlebíček, no a teď pojďme na desert. Dost možná. I když z hlediska nákupu, tak de facto 50 na 50, tak Navi už se nám tady rozjíždí. Čím více ten zápas graduje, tak jsou to právě hráči 5. týmu světa, kteří jakoby udávali. To tempo, jakým se bude hra odvíjet, ale perfekto teď po zásahu dejdem končí na pouhých 18 životech. To by samo o sobě po něm mohla být i komplikace. No, ale důležité budou ty killy. Resolt tady na timing nakonec nepadá. Shelfy společně s Resoltem ty killy vyřeší. A tohle bylo drobně se štěstím pro Resolta, ale kdo umí, ten umí. A Force vypadá to, že tady hodně aktivně nakročili směrem ke svému 10. bodu. Tím základním pilířem byl samozřejmě ten pečlivý crossfire, který mezi sebou vystavili Resort společně s Shelfim. No, ale stále jsou pouze ve dvou na tom máčkovém mumsajtu. Jasně, je tam krát, který ještě může toho CT, potažmo Arche, něco vymyslet. Simple už mu tady ale těsně před jeho vizí přeskakuje. No a má možnost kombinovat právě oproti hráčům zpětu. Ještě Jerry dostává odchyceno. Tak teď to tam možná krát trošku i prodal s tvým vyčkáváním Parči. Nakonec ale ten chtěl nasypat přeci jenom najde. To už jak Electronic Site ubere za dva. A jedna V2 pro Perfecta. Ten hráč, který tam od začátku je na 18 životech, tak teď se musí točit kolem Siteu, ale Zorte. Právě zádička Perfecta zvládl najít. No a 10. bod it is, takže dvouciferný výsledek opravdu na obou stranách. No a já jsem tady spokojen se svou predikcí, na kterou se z mě ptal v rámci toho samotného začátku, jestli to tady bude těsné a případně jestli i na Infernu tak oba týmy dokáží docílit takzvaných double digits. Já jsem odpověděl na obě otázky kladně. Nice. No to tak fakt je? Jsi perfektný, Koty. Jsi perfektný, vidno jako tam perfektný. A vidno tam už tie skúsenosti, že to nie je tvoja prvá best of trojka, ktorú komentuješ za svoj život a že máš v očku aj takéto veci, možno niekedy so šťastíčkom, ale tu to skôr pripisujem k tvojej profesionalite. Veľký problém teraz ale na strane týmu Navi, pretože vyhodený z tempa práve takýmto kolom určite nechceš byť. Ale sú to profesionáli, ktorí by to mohli ukľudniť a ktorí ešte majú dostatok financií na to, aby ešte mohli nakupovať, aby ešte mohli sa udržať v líde. Na druhej strane tiež prichádza reakcia plného nákupu 4M4 a AK-47, ale stále tam nie je snajperka. Niečo výrazné. Chýba mi tam tá snajperka, ale súboj na banáne, ktorý stál život skoro Simpla, ten uteká so 16. Shelfy akrát taktiež dostali celkom nepríjemné damage na dvoch stranách mapy. Shelfy na Ačku, krát na Bčkovom položisku alebo na banáne, lepšie povedané. A tie prvotné utility damage utíchli, teraz sa bude získavať kontrola nad mapou.
Na'Vi bojujú stále o banán, kde nie je žiadny z tým, sa račil tým Force. Naopak Force majú ako tak pod kontrolou aspoň ten top mid, ale a party sú úplne pustené v prospech Na'Vi. A som zvedavý, že do tých posledných 30 sekúnd, do ktorých radi hrávajú Na'Vi, ako si ešte dokážu prispôsobiť túto časť mapy, alebo túto celú mapu, ako si dokážu prispôsobiť. No, může to být na obě strany, přestože jsem tady hovořil v minulém kole o tom tempu, které většinou udávají hráči Na'Vi, tak samozřejmě s tou mezírkou v rámci 21. roundu, které nakonec rezultovalo ve prospěch týmu Force, tak se všechno může změnit. Teď ale pozor na agresi Krada, ten z 13 životy doslova balancuje na hraně života a smrti, nakonec je to Zorte, který tam najde. Refrag za bitu v kill směrem na Resulta. Ale jsou částečné změny sil a Zorte, který umocní celou situaci i svým druhým úspěchem tohoto kola. NPL s Electronikem svému týmu už více nevypomohou, ještě Jerry smázne Perfecta, Simple na velmi nízkém stavu životu, padne taktéž na Jerryho. No a byt, ten už se tady může maximálně potácet po mopě kolem těch téčkových apartmánů, protože tady je to 11. kolo pro tým Force. No a v tuhle chvíli, tak opravdu, zase vyrovnanost 106. Áno, ešte by som chcel uznámiť našim divákom, že kvôli tomu, že táto Best of 3 sa pretiahla na celkom neskorý čas, tak s veľkou pravdepodobnosťou alebo s istotou teda pôjdeme na zápas ATK versus Team Ents. Takže... A máte sa určite na čo tešiť, aj keď bojuje, kedy začneme takým tempom, možno nejako po 8, ale za to tento zápas prináša vyrovnanú podívanú, ktorú samozrejme my, milovníci Counter-Strike, máme veľmi radi a chceme vidieť súboj do posledného kola a snáď sa nám podarí aj vidieť overtime, lebo táto Best of 3 Force za to, že dohnali 5. najlepší tým takto do kúta, by si určite zaslúžili. Čo povieš, Koty? Ja s tebou musím jen a pouze souhlasiť. Tady opravdu nezbývá nic jiného, než se pustit do 23. kola a užívat si, co nám tyhle dva CIS týmy ukazují. Protože zatím hodně vyrovnaná bitva. Ono i to, že se nacházíme na Decideru, tak to nás potvrzuje perfekto, ne? Tohle byla zbytečnost, Simple sice nachází refrakt právě z toho Mexika směrem na top mid, kde byl hodně proaktivní Zorte, ale myslím si, že tam byl Perfecto až zbytečně hladový. Tohle byl strašně stupidní play, který tam vymyslel na začátek kola a opravdu stupidně s ním oslabil síly svého týmu. Samozřejmě je to profesionální hráč, ale za mě roli jakésiho komentátora analytika, tak tohle byla prostě nerozvážnost. Takhle na zdařbu prostě vyskočit do smouku, OK, můžeme se bavit o nějakém faktoru překvapení, ale ten jestli tak přinejmenším vůbec nezafungoval. No a místo toho opuštěné Bčko ze strany týmu Forza, tak to byl trošku takový coin flipy, ke kterému tam došlo. No a tohle bude pohlídáno, tenhle vůz by tam měli hráči Na'Vi přečistit, tak ale Jerry před svou smrti dokázal alespoň zhatit plány NPL do zbytku tohohle kola. Simple, který tady z té trojky bude mít příležitost zabít alespoň Resulta, ale typicky misuje. Ten smoke v runách jediné štěstí, že tam je, ale Kraty přesto dokáže Electronika eliminovat. Tohle je dobrý nate, který tady vypomůže Simplovi, ale pouze napáchat nějaký ten damage. Je to tak znovu na bitové 1v3 situace, kterou aktuálně musí zahrávat. Jeden hráč na CT, jeden za trojkou a třetí v dárku. Tohle by měl být smrtonosný crossfire pro bytá, podívej se. Na ten výstřel všichni týmově píkli a s bytem si bez výraznějších okolků poradili. Tak tu začíná byť poriadne horúco, Koty, pretože toto kolo môže rozhodnúť o osude celej tejto mapy a ako hovoríš, no perfektno, nemal vôbec do toho smoku ísť, takto bezmyšlenkovito je jasné, že to Force budú nejakým spôsobom kontestiť, keď si dajú deep smoke, takže bez flashu, bez všetkého, len tak vykuknúť, no... Neviem, čo mu to napadlo, že aká bola za týmto myšlienka. Možno to malo dopadnúť úplne inak, ale Simple začína veľmi dobre, dostáva teraz od Zorteho. Dobrá reakcia od snajpera týmu Force, ktorý konečne už zobral do svojich rúk túto zbraň.
No a dostáva sa do zelených čísiel, 15-14. Zatiaľ zaostáva za svojím Sokom a taktiež Sniperom oponentského týmu Simplom 23-12. Ten je zatiaľ najviac fragujúcim alebo najlepšie fragujúcim hráčom Navi. 4v4 Navi. Nemajú veľmi dobrý nákup, ale snažia sa pripraviť si ačkové položisko. Používajú zo pár smokov a musia zabiť rezultát. Prvý kill, ktorý príde na jeho konto. Nakoniec musí odovzdať svoj život Bohu, ale je tam Shelfy, ktorý nebude očakávaný. Shelfy, pozri sa na tento spray transfer smerom na Perfecta, ktorý bol na low HP, ale nedokázal Shelfy ho dostať do chrbta. 13, 11 dámy a páni a Force môžu upsetnúť Navi z 32. miesta v HLTV rankingu. No tak tohle je veľká fantazie, ke které tady môže dojít. Navi si to skomplikovali, ale úplne sami. A jejich nerozvážnosť nakonec opravdu znamená situaci, ve které Forze jsou pouhá tři kola od toho, aby případně ukončili trvání této mapy. Perfecto znovu agresivní v oblasti banánu, teď ještě dostane cinkačku od Jerryho. A zase hodně komplikované přivítání do 25. kola jako přes kopírák. Tam Perfecto hodně často v těch jednotlivých začátcích dostává prostě a jednoduše bídu. Ještě Simple, tady možná zkusí něco s AVPčkem, ty děrovačky, ale netrefuje, tohle nebyla zase tak daleko od pravdy, směrem na Zortého. Každopádně 5v5, minuta 5 vteřin do konce tohoto kola, na Navi stále přemýšlí, kam zamířit, no a vypadá to, že opět se pokusí o dobývání právě toho Bčkového teritoria. Perfecto, který teď přijímá AVPčko s rukou Simpla. Nicméně ty hity padnou v rámci toho bečka na obě strany. Jerry dokonce dokončí elektronika, ale stálo je to obrovskou spoustu životů. Nepříjemný flash do celého tohoto puše. A Forza tady opět velmi dobře plní ty své defenzivní povinnosti. Teď už ale jejich soupeř půjde dopředu. Je jasné, že Zorten někde v tom sajtu je, dokonce nachází kill směrem nabitá. Simple už si pozici za sloupkem hlídá. Tady ještě Shelfy, který ale přečte Perfecta se Simplem. No a NPL na svém lurku, 1v5, 15 vteřin do konce, cca. No a neříkej mi, že takhle Navi budou schopni projet svou první BO3 v rámci ESL Pro League Season 17 na Maltě. Trošičku mi to pripomína Argentínu na svetovom šampionáte proti Saudskej Arábii, ak sa nemýlim, tiež začali šampionát nie veľmi dobrá a nakoniec sa im to podarilo vyhrať, čiže to je pravda. No tak Navi ako môže sa stať a vieš, tiež to bol favorit na zisk, aj keď ja neviem, že či úplne Navi sú favoritom na zisk titulu v ESL Pro League, pretože si myslím, že týmy, ktoré sú aj pod tým 5. rankingom, sú na tom tímovejšie o čosi lepšie ako Navi, pretože v dnešnom zápase v tejto best of 3 nechcem byť prehnane kritický, ale o tímovosti sa tu veľmi baviť nemôžeme, skôr je to o individualitách na strane Navi a o tých jednotlivých playoch a nejakých klačoch, ako keby sme tu mali vidieť nejakú stabilnú ideu, nejakú, proste chýba mi tam nejaký ten obraz hry, ktorý by jasne dával najavo. A keď tým Navi sa teraz trápia proti 32. najlepšiemu týmu, neviem si predstaviť, že čo by robili proti napríklad G2 eSports alebo týmu FaZe. Takže zatiaľ to je one-sided aj toto kolo, aj keď prichádza prekvapenie od Bita Perfecta, toto kolo by sa ešte mohlo otočiť v ich prospech. Možno Force zaspali trošičku na vavrínoch a púšťajú svojich oponentov do sajtu. Simple sa stará o plant bomby, Perfecto, ktorý je tam na to, aby ho kryl, zvládol svoj prvý spray down, ale sú tam ešte dvaja hráči, s ktorými sa bude musieť poradiť a Simple nemá automatickú zbraň vo svojich rukách, čiže môže mu len sekundovať a Zorte, nekompromisne, Simple, prvý hit, najlepší hráč sveta proti Zortemu, kto bude úspešnejší, je to Zorte, 15. bod, ktorý prichádza na stranu týmu Force a toto je series point, dámy a páni, jeden jediný krôčik od toho, aby ste porazili legendárny tým na tú svincere. Ano, samozřejmě už to není opravdu ta skvadra, která byla schopna vyhrát Major
máme tam adici NPLa a zase je to prostě nějaký ten faktor absence té obrovské zkušenosti, kterou nabízel třeba Boomage, změny a různých rolí a případně i rozestavení v samotném týmu. To je něco, co se také do hry promítne, navěždí mají. Další taktický timeout za stavu 11-15, to ale budou mít extrémně složité 4 kola, která zde musí zvládnout v řadě k tomu, abychom se podívali do prodloužení. No, v opačném případě jednou stačí škobrtnout a Forze budou vítězi. První BO3 série v rámci skupiny D, kterou tady na kanále Playzone sledujeme. Samozřejmě současně na tom hlavním kanále Playzone.cz streamován turnaj FIFA 23 Matcher Powered by Hyundai, takže případně mezi jednotlivými zápasy se můžete zajít podívat i jak hrají zástupci pražské Sparty či Slávie a nebo reprezentant Teplic pan Peca. Tak tohle je to trio, které aktuálně válčí o možnost semifinálových bojů. Ale pojďme zpátky do Counter-Strikeu, protože tady dost možná jedno z posledních kol. Kolo s pořadovým číslem 27. Navi tentokrát bez výraznějšího damage jdou dopředu. Perfekto dostává v rušku nepříjemně odstřelováno, ale je to Riesel, který nachází ten kill směrem nabitá. NPL padá na krada. 5v3, dámy a pánové. Tady to mají Forze rozehráno opravdu skvostně. Tomu, aby byli schopni popravit pátý nejlepší tým světa, co se týče HL TV rankingu. Vítěze Majoru z roku 2021, tedy na tu zvince resort, the double kill. Electronic, poslední simple, který už vypadal, že se tam balí. No a není se čemu divit, krat totiž ukončuje trvání jeho týmu. A jsou to tak opravdu Forze, kteří poráží papírového favorita celé skupiny. A poté, co Spirit šokovali Astrály s výsledkem 2-0, tak tady máme další velmi zajímavý výsledek. A Jeffrey's muted. Unlucky. A je to unlucky, no hovorím o tom akurát len, že je to veľmi veľké prekvapenie, že 32. tým porazil 5. najlepší tým a že som zvedavý, ako Navi ešte budú hrať v skupine D, toto nie je ich posledný zápas a stále sa môžu ešte kvalifikovať do playoff a v playoff je celkom veľký počet miest, takže sú tam určite hrateľní súperi, na ktorých ešte môžu naraziť a naopak som zvedavý, ako Force budú ďalej performovať, či sa im podarí aj potrápiť ďalších veľkých hráčov v skupine D. No tak ono, už v rámci čtvrtečního matchupu se právě na to zvincere potkají s Astralis, taky hodně zajímavý zápas. I třeba co se týče mladíků na té jedné straně, v Astralis máme Baze, tady máme NPL a taky bude hodně záležet na tom, jak to jednotlivým borcům půjde. Každopádně z toho našeho prvního streamovaného zápasu je to opravdu všechno, no a Jafresy nás tady teď na vysílání drobně obměníme. Ale určitě i tak pro diváky může být zajímavý duel, který bude následovat a to mezi týmy ATK a ENDS, takže určitě bych jim doporučil, ať nikam neodcházejí, maximálně tedy nakouknout na tu FIFU na kanále Playzone.cz a pak se i hned vrátit, protože ESL Pro League 17. sezona bude pokračovat i dnešním druhým streamovaným zápasem.